Zatím nevíme. Tak já si to teď uvedu. Odvíjím celá krásně. Odvíjím celá, tak minule jsi to uváděl ty, tak No dneska jasně. já. Takže, dámy a pánové, naši věrní posluchači a diváci, my vás Naši vítáme. věrníci, posluchači. Ahoj mami. Čau, Segra. U našeho asi 12. dílu mám pocit. Myslím, že 12. Myslím, že ano. Takže jubilejního 12. Někdo hosta. připravoval. Jubilejní 12. díl, který jsme opepřili tím, že tady máme dalšího hosta. Dominika. Vršanský. Prostě Dominika. Já jsem šel kolem zrovna. Viděl jsem ženskou, co běží pro piva dole, tak si říkám, to je Denis? Je to ona? A vzala mě nahoru. Tady se nepije, Ne, já Dominiku. nevím, jak mě se to, sorry, ale já nevím, jak mě se to prostě opět vyvstalo na místo, protože já včera se bavím s Martinem, že říkám, zítra budeme mít toho Dominika, neměla bych se na to nějak připravit a on, tak se zkus třeba podívat na nějaký rozhovor. Na jeho jméno. Třeba na nějaký rozhovor. Čím bych začal? Rozhovor s ním a já. A to jako, jak myslíš, jako kde to mám hledat? Že půjdu na YouTube, napíšu tam Dominik Ferry a uvidím, co mi to vyjde. Ne, to jsi neřekla. Ale Jo. kdybyste měli teď na rozhovor Dominika Ferryho, tak to má milionový čísla. Jako teď ho mít na rozhovor. Jo, no. Ale asi nemáme, jo, jsi tady ty. Jsem tady Ale jako jsme o revival to, jeho. Ale jsme o to radši. No, jak já bych tě vlastně mohla jakoby představit. Předveďme. Předveď se. Jak se nám můžeš předvíst? Ty jsi moderátor. Ano, Máš to rád hlavně. i oslovení influencer, já třeba úplně ne. A jo, nevadí Nevadí mi ti to. to. Jak jsem v těch vodách novej, tak mi to nevadí. Novách vodej. V novách vodej, tak mi to nevadí. V pohodě. V pohodě, jo. To se No. ještě Influencer. Mně píšou všude herec až moc často a přitom to jsem nejmíň, myslím A z ty jsi toho. spíš komik třeba, No, si myslela. určitě. Ale píšou vždycky moderátor, herec, ten jak na to influencer pořád přišli? ne. Jak na to No přišli? tak já vím, že ty jsi se Já hlásil jsem prej mrknul. na herectví. No, asi, že se dokážu vcítit občas do nějaké situace, jako občas Tomu se něco říká předvést. empatie. No, tomu se říká empatie, ne herectví. Proto bych se tak nenalepkoval. Já mám úctu k tomu, že někdo má ty základy herecké práce a to, že někdo jako influencer, moderátor jde využít i pro nějakou epizodní roličku, hned neznamená, že ovládá herectví. No a děláš to krásně jako občas, řečeno. jako máš i nějaký třeba epizodky v nějakých seriálech nebo tak? Mhm. Máš Ale zrovna, máš profil na ČSFD? mám tam samý Fakt, podcasty, jo? kde jsem byl. Teda máte, doufám, CŠFD založený. Tak proto nám to furt nejde. Vteřinku. Tak teď už víme, jak na to. Nemáme. Aby jsem tam i já ve své biografii měl něco. Byl jsem v nějakým primátském seriálu Po hlavě. Pohlavně? Ne, Po hlavě. Tam hlavě? jsem, ano, Ani tam jsem nevím, že- tančil v jednom gay baru. Pořád hledá, jsem čekal. Tady dlouho nebylo, ty vole. Počkej, biografie, já už na to koukám. My jsme se totiž, než jsme začali natáčet, tak jsme se bavili o tom, že já, když jsem poprvé byla ve Friends, tak jsem přišla a říkala jsem Můžu si, jenom, ty Teďku, vole, jenom se takových připrav, že tady nemůžeš. nic nedopovíš. Jo? Takových Nevadí, pěkných nevadí. kluků, proč sem nechodím? A pak mi bylo vysvětleno, proč. No jo, ano, já bych ti měla říct, že my si tady sem hosty zveme proto, aby jsme měli komu říkat to, co my chceme říct. No. Víš? Tak já budu poslouchat. Ne, v Můžeš pohodě. vzít telefon do ruky? Já potřebuji nějaký storíčka Můžeš. Dobře. Dělej si tady, co potřebuješ. Ale ne, jako není to úplně ten klasický koncept, jak jsem ti i říkala, tak jsem si i připravila pár otázek, ale nějak jsem si i spíš říkala, že to Nekecej. budeme vést všichni tři, jako že se prostě budeme bavit. Tak kam to a povedeme, co? Kam to povedeme? Tak já bych nejdřív dopověděl Ano. to, co si točil. Ty teda. jsi něco začal Je to říkat. tedy Jo, dobře. seriál Po hlavě a ten díl se jmenoval Skrytá identita, takže proto Výborně. asi v Tak Gaybaru, tam že? třeba potom takovou epizodní roličku v jednom filmu, nepočítám studentský filmy, to bylo Na hraně nebo něco takového. Už jsem od toho upustil, nebudu se vám do toho A nemáš tyhle tentovat. ty ambice, jako kdyby ti někdo teď přišel nabídnout. Já myslím, že by byl přínosnější za kamerou, co se filmu týče. Že mám určité kvality spíše A v jako té co třeba, dramaturgii, režii, jaký jo, dramaturgie, režii. kreativní producent. Jo, že spíše myslím na té druhé straně lépe. Před kamerou mě to baví, ale zase vás vyjde ze školy 250 ročně, No, tak ať se vám do šílený toho ne úplně. Ti, co tu školu dodělají, že? Co? Dodělám. Mě vyhodili v prváku. víš. Prváku. Mě taky. A potom jich 250 ročně, když to ani nedokončí. No, právě no. No ale takže a třeba nějaký scénáře, že by si psal, to tě nenapadlo. To třeba já mám furt ty ambice, ale furt jsem jako nemám jako to téma o čem psát.
Nebo Víš? spíš ta Jakože vizuální jako jenom, aby to stránka. prostě byly šprťouchlata a nějaký jako scénky, tak jako ano, mohla bych A člověk napsat má dělat to, nějaký na co pokoje, stačí. jo. Zrovna, než jsem šel za vámi dneska, tak jsem na takovou zajímavou schůzku s moc šikovnýma klukama, určitě je znáte, ale nemůžu to zatím prozradit. A takový se sketchový chystá. formát se zase chystá. Hashtag něco se chystá. No a člověk má dělat to, na co stačí a já si myslím, že určitě teď nejsem připraven na to, abych napsal nějaký celovečerní film, ale ty dobře vystavené scénky bych zvládal, takže tímhle směrem se budu ubírat. A že bych rozepsal něco dalšího, tak se ptala, když jsem přišel ta knížka, jak vypadá moje. Nevypadá nějak 40 stránek a dál to nemůžu dotáhnout. Ale ještě to je na dlouhý běh. No a jak dlouho už to píšeš? Rok to bude. Ale rok a půl dělám řidičák, takže já ty běhy mám jako delší. Protože já, co jsem jako u tebe slyšela, takže jsi to měl opravdu jako systematicky, že jsi skončil v rádiu, dělal si tohle Systematické vyvražďování. No ne, jako že jsi opravdu měl v ten den, protože to je úplně nejhorší, jako člověk začne, ježiš, co začátku, já čehokoliv jsem měla a vždycky něco jako začneš, 3 dny to děláš s největším zápalem a pak jednou vynecháš, po druhý vynecháš, už se k tomu jako nedostaneš. Tak se mně líbilo, že jsem měla pocit, že ty jsi to měl opravdu jako v tom programu dne, že teď mám jako vyčleněný tohleto, jako že tady píšu. Je to tak, Ale už není. Je to takový poslední projekt, do kterého jsem se pustil a řekl jsem si, teď už dělej a ber jenom to, co víš, že dokončíš a můžeš si zatím stát celou dobu. Ne, že budete obrážet podcasty a říkat o nových projektech, což mi připomíná, že asi 5 minut zpátky jsem zmínil nový pořad, který chystáme a třeba ten taky nedopadne. Takže vůbec jsem se z tohohle kruhu ale já tě úplně chápu, já cokoliv jsem začala jako říkat, že bude, tak nikdy nebylo. Ono Pozor prostě jako fakt, fakt. A já mám i pocit, že jako energeticky, že jak to prostě vyšleš. Říká se energeticky nebo energicky? Energeticky trošku. Energicky by bylo... A energeticky je energeticky úsporné. to je podle energie, jakože Konstelace. takový ty konstelace a ezoenergie je energeticky. A energicky je, že jdeš do toho s energií, ne? No energeticky mi působí trošku jako eko asociace, nebo Eko? bio, no jako ekologický, že je to. Ezo teda. Tak Je- mě ezo eko a to i druhý ezo. eko. Chápete mě, ne? Rozhodně je to bio. Tak, No. A rozhodně je to vegan. tak. No, ale, takže co jsem to říkala? Pořád se mi líbí, ale snažíš se to vracet na tu kolej, která nevím, kudy vedla, ale vracíš A to to my tady tam, takhle jo? máme většinou, no. Že opravdu... Se řítíte s námi vlakem. Ne, nevím, No, nevím. no. Scénáře, no, On si to i sám povede, Ne, on je scénáře. dobrý. On je dobrý, Hele, tak on já je jdu na dobrý, pivo. normálně na tebe jsme tady čekali, ty konečně, tady budeme mít někoho, kdo nám dá ten směr. Ta holka jim ukázala úplně nový směr. Denisko, to vaš bylo- slova, protože já mám pocit, že ty se nenecháš Nenechám, no. navíst víc. Ale tak můžeme se o to pokusit. Takže Ale scénáře. jo. scénáře není to takový téma, bych řekl u mě. Vy, Tak co je u vy tebe píšete teď- do šuplíku? Co je u tebe Ne. teď téma? Nepíšete nic. Ne, já mám pocit, že to je vždycky to, co jako... Ale rozepíšeš něco. No už ne. Ale ono je To zkusil nejhorší. třeba 3krát a pak jsem si říkal, ježiš, to je hrozný. Ono je nejhorší, když Dál. jsem cokoliv takhle jako začala psát, si to přečíst a v tu chvíli ti to přijde jako hrozná pecka. Pak si to přečteš po roce a jsi mám ten hrozně rád, opak. že jsi to nikde nějak Že jako jsi to nepoužil, neposílal. nebo Mně to že jsi přijde, to u mě to nepustil přijde dál. hrozný, jakoby vždycky. Napsal jsem pilotní díl seriálu, měl jsem 6 dílů vymyšlených v hlavě, jeden jsem jako dal na papír a rozeslal jsem do produkcí. Přesně po půl roce jsem se na to podíval, nedivím se, že neodepsali. To je přesně Ale ono. když... Ale je skvělý, že jsi to udělal, ty vole, jako fakt. Jako jo, no. Že A jsi to pak je ti dotáhl samozřejmě a pak líto jsi to té poslal. vynaložené energie, ale zase jako by ti bylo líto takový to, že 100 nikdy Jako neudělá. člověk taky musí zjistit, tudy ne. No tak jasně. Ale spousta lidí má přesně rozepsáno, ale nikdy nic nikomu nepošleš, jo. A když se třeba díváš na svoje starý reelska, tak říkáš si někdy jako, no doháje, to jsem teda... No tak já tak starý reelska zase nemám. Já Ale mám teď třeba já rok jsem někde zpátky. slyšela, že vlastně točíš už 10 let, akorát teď si toho začali Jo, tak ty to lidi ještě nebyly všímat. reelska, ale točil jsem třeba i Dnes TV, jo, Stream, jak byl televize, Prima Cool a to nebyly reelska a když se na to podívám, tak vidím tam samozřejmě chyby. Ale na druhou stranu mi přijde, že dělám 10 let fakt to samý, jenom jak člověk roste. Tak teď je mi 30 a mám na to jiný pohled, jinak bych to sestříhal, jinak bych to uchopil, ale vlastně ten Jasně. vtip je na konci stejný. No a jak dlouho teda ty si natáčel tyhle nějaký vtipný videa, než si toho jako, a v čem si myslíš, že to bylo to najednou, že to jako začalo fungovat, nebo že si toho někdo vůbec jako všim? No na Instagramu jsem chytil dobrou dobu, že začali letět paradoxně lidi, kteří jsou od našeho oboru. Protože já jsem vůbec nebyl známý a lidi si nemysleli, že jsem nějaký moderátor z rádia a tak brali mě jako průjem, že jo, Jovinečko, Dodík, všichni kluci, kteří jsou na Instagramu. Znáte?
Průjem, Jovinečko, Rodík je zajímavý zaklínadlo. Jo, jasný. Brali mě jako průjem. Brali mě jako průjem. Stavby vedoucí, prostě markeťák, jo, lidi od oboru našeho nějak umělecko-kreativního a brali mě jako nějakýho typana, co si natáčí videa, který bouchli najednou. Nebrali mě, že jsem pod nějakým Takže mediálním jsi byl domem. vlastně jeden z nich. Jeden z nich, A proto ti muž z možná lidu. o to víc jako fandili, že jo? Autenticky. A potom zjistit, tak Ještě ta navíc- svině je na Nově. Ještě navíc, když kam tě dostali oni, že jo? Ale takže ještě navíc, když si točil přesně o situacích, které oni znali ze života a proto se tomu smáli, takže o to si byl sympatičtější, no. No a čím to teda myslíš, že, jako, nebo co byl nějaký ten banger, čím to jako zafungovalo, že ti najednou začaly růst čísla? Budou to jednotky videí, který za sebou jsem nasázel a všechny Takže najednou to se není, že chytly. bys dlouho prostě třeba Na Instagramu ne. rok předtím točil a najednou by se prostě něco stalo. U mě třeba to bylo tím, že jsem otěhotněla, tak by najednou vzrostly úplně Aha, jako tak už bez předtím strony. měla To nějaký, máte ne? jednodušší, no. Měla vždycky v nějaký, tak tomhle. měla jsem A díky ty? Řachandě. Já, mně to jenom padá. Měla jsem díky Řachandě, potom díky cestě do Santiaga a potom to najednou jako díky tomu miminku, ale taky i právě, že jsem začala točit ty vtipný videa, ten humor prostě táhne, no, nejvíc. Táhne To a nějak rozsvítilo víc, ne? Mám Jo, pocit, mega že jo. jsme to tu rozsvítili. No, Jako jestli to bylo já nějak bych jako teda nějakým teďka tématem? poprvé vtáhl do děje našeho pana režiséra, tady protože Asi chtěl být představen. on si hraje s telefonem, takže Tím se to rozsvítilo. No je pravda, že třeba tenkrát Tvoje tvář má známý hlas, tak první, druhá série, okamžitě ty účty na Instagramu, tak vystřelili se mi mega, ale to zdálo. dělali třeba 100 000. 100 000. Z A ničeho to, nic, anebo no. Masterchef, různý ty reality Ano. show. A nebo tak teď už- Superstar. A nebo Superstar, no, Tak ale teď to už není ne. záruka jít do takový show, že najednou budeš mít 100 000 účet. Jakoby já jsem měl třeba po Superstar po finále 68 000 vlastně jenom, jakoby. A až do toho finále jsem měl třeba 15. Že fakt až jako po Jo. tom finále to vyrostlo takhle, ale během 3 měsíců to spadlo na 30. A tam potom- to teď furt je. A potom jsem Ne? měl tvář, Zhruba. to mě zvedlo zase o těch 30, to jsem měl zase nějakých 60, 65 a teď máme, nevím, 32 třeba, no. Lidi strašně zapomínají, ale úplně jako strašně moc a ty vlastně Jakmile sejdeš z té obrazovky, nebo úplně víš, jako v okamžitě, tomhle tom, a fakt okamžitě to jako, prostě a fakt to neexistuješ. no. nepušuješ opravdu, což já teda nejsem úplně takový. A ona, Což jenom klobouk dolů, že ty točíš ty videa dvě za den. Furt to jako... no dneska jsem třeba nic nedal, ale vůbec to nevadí, protože včera 2 denně a tak ono se to vyzabíjí. ale tak potom. jako v tom průměru je to furt takhle to držíš. 1000 videí za rok, to říkám všude. Jsem udělal za poslední Ono rok. se totiž říká, že jako velká záruka úspěchu je to, když máš nějakou pravidelnost. Ano. No, tu tam to- asi mám, na druhou On to stranu prej- říkám, ten vyzabíj Instagram se. jako vyhodnocuje, jakože jsem slyšel, že když, Fakt jo! Jsem nevěděla. jako ty si děláš srandu, nebo Ne, opravdu nedělám. Ne, protože že když dáváš víc storíček, Zahraj to ještě jednou. Opravdu ne! A lepší Jsem to nevěděla. první, berem první. Bylo. První take berem. no, Pojde. to je všechno, co jsem k tomu chtěl říct. Že ta pravidelnost. Zlatá Míša, ty vole. Hele, a jak ty to děláš, že máš jako předtočeno? Ty máš... To mě hrozně fascinuje, já všechno dělám na poslední chvíli. Jo, no. Jak Všechno. můžeš do prdele mít jako cokoliv předtočený, to mi teda vysvětli. A navíc jako... K čemu to jako je mít předtočeno? Protože to musíš stejně furt jako točit ten Ty vole, samej k tomu, že počet. prostě večer jenom ti to zabere 5 minut, že jo? Že to Bavíte se o vypostuješ. spolupracích nebo takových Ne, těch asi celkově. klasických Asi videí? celkově. No já všechno, co mě napadá, musím udělat hned. Takže když mám nápad i večer takhle a mám scénku ve dne vymyšlenou, tak přemýšlím nad způsobem, jak to udělat, aby jsem to přetavil. To je hustý. Že v té emoci to musím natočit. Jak nejsem herec, tak právě potřebuji pracovat s tím, co je teď, a ne zítra se do toho navodit a většinou mi to přijde druhý No, den. ale v tom je asi, v tom to je ono, že jo? V tom jsi potom autentický a No právě. funguje to. Ale já celkově... Co pak? Miminko tam Ona pláče, celou dobu, co no. vysíláme. Má Já tam myslím, že to babičku. pouští z toho mixáku. Že tam má potlesk, plačící Dětský mimino. pláč. Jingle. Ach jo. Ale já jsem takový, že nerad mám práci, jako neodkládám nic. I když mě to někdy úplně vystresuje zbytečně, mám na měsíc strašně. práci dopředu, já to musím hned udělat. Stejně tak spolupráce na měsíc. Pošlou mi schválení scénáře, který jsem jim poslal, řeknou, jděte to natočit, postuju to za měsíc, já to musím dneska natočit, ať už na to nemusím myslet. Tyhle, tak já jsem úplný opak. Já vím, že prostě, když mám vypostovat spolupráci, nebo když mám posílat na schválení spolupráci 9. Tyhle, tak to točím 9. ráno. Takový milujou, prý. Takový mají rádi. To mě nejradši, no. Já vždycky prostě můžu zítra.
Já už to mám fakt hotový, už se stříhám. Jenom ten nápad. 1000 výmluv, jak se ti dneska zvýšila teplota No. jak opravdu jako Mám to- jsi ne, já to strašně nemůžu špatně. Fakt... Třeba nás taky neposlouchají, nebo... No. Já myslím, že to dělají úplně všichni, takže... Všichni právě ne, jak vidíš. Tak já jsem v tom extrém, já třeba fakt vím za rok a půl, co budu točit na Instagram a to tak nikdo neplánuje dopředu dlouho. Ale tebe asi takhle jako vycepovala vůbec jako styl tvýho zaměstnání, Tam se ne? vychoval. Jako jo, ten východ tam prej Tam je to vládnou rázný. tvrdou rukou, no. Já jsem pragmatik takový jako konzervativní, potřebuji všechno mít jasně daný, jinak stejně v tom mám maglajs, když tu práci si můžu rozložit, tak jsem s tím stejně vystresovaný, když to udělám najednou, tak jsem s tím vystresovaný, že potřebuju řád, ale zároveň v tom řádu stejně mám chaos s tím, že teď to musí máme být. Stejně, no. Proč jsi vlastně odešel z rádia? Už to říkal někde, nebo asi si čekal, že ale si stejně na to teď si toho lidi všimli po 2 měsících, co tam nejsem a teď mi chodí asi nejvíce zpráv, proč v rádiu nejsem. A hlásil jsem to Teď v si éteru. nevšimli, že ten hlas je už někdo jiný. Nebo že tam vůbec není ten hlas. Tam je jenom ženský hlas. Že tam třeba. Káťa mluví sama. No. asi je zrovna na Káťa zůstala záchodě. Sama, jo? Ne, nevím, kdy to bude venku, ale od začátku... Už je, nebo minimálně na jejich storičkách. Ne, já myslím tohle video. Už to je venku. Jo. My už jsme venku. To je jsme živák, vlastně live, to je no. živák. Oni začínali 2-3 dny zpátky zkrátka s kolegou Jirkou, který je z Plzně, dojíždí každý ráno, stává ve 3:15 nebo v kolik? Ty vole. Stromeček spadl. Ve 3:15 máte ještě stromeček? Máme, no, je 7. ale To jsi všimnul máme brzo po 2 ještě... hodinách. Já jsem to Máme. chtěl prodat lidem. Máme. Oni nemají tu čočku, tak. Ale bože, ty jsi Prosím vás, tak je dobrý. 7. ledna, takže o den jsem se zpozdila Sama s není. odstrojováním, ale my jako normálně máme vždycky stromeček, já jako sundávám tu vánoční výzdobu a dávám tu velikonoční, víš, současně. My influenceři začínáme, že v říjnu nazdobovat stromeček a ty spolupráce. Já A jsem třeba Velikonoce. letos ale jo, neměl no, vůbec jo, stromeček. no. Ty jsi neměl žádný vánoční spolupráce. Ne. No tak. Počkej, měl. Máme vtip, našiví se 2 influenceři, nevidí vánoční stromeček, ježiš, ty nemáš žádný spolupráce. Ty nemáš žádný vánoční spolupráce. Měl, ale to víš, je- kde jsem je točil? V divadle u stromečku. No, tak tam to zvládl. Ale ono je to dost úplně nejhorší, ať díky spolupracím si vždycky uvařím, vyperu, napeču Uklidíš. cukroví, Jde. uklidíš. Počkej, já když mám třeba jako jenom díky velký tomu. hel. No, A nebo si, no nic. dobře. Když mám jako velký hel v divadle, tak já třeba, já mám fakt bordel doma, když zkouším. Tak taky jsou vždycky točí všude jenom v jednom hadry. koutě. Přesně, takže já všechno odházím. Kdyby se to takhle hlo, tak... A kdyby se to hlo, tak lidi Já vidějí vždycky všechno na schodech, ten no. bordel. Teď jsme před chvilkou taky uklízeli, víc ze No stolu jo, na no. zem. No jo, no. A nejlepší je mít právě, že ti každý týden nebo jednou, nevím za jak dlouho, chodí paní uklízečka. A díky tomu musíš večer předtím uklidit, že jo? A mě je Aby právě ona blbý měla- právě jí kde- zvát, protože bych musel uklízet. Musíš předtím. všechny ty věci prostě dát na své místo, aby ona mohla Jo. jako udělat Aby tu mohla čistotu, no. No takže proč jsi odešel z toho rádia? Ty, já jsem se vrátila zpátky, je to možný? Ale jak rychle? Ty Denis, Normálně. jak ty rosteš po roce. 12. díla, co to se Wow. mnou dělá, ty. Wow. Nový výzvy. Jo, Pracovní. jasně, Tyhle ty, floskule. tyhle ty Ne, odpovědi. tak asi znáte ten pocit, že jste byli na nějakém místě už tak dlouho, že jste tomu víc dávali, než vám to dávalo, už jste tam jako si přišli, že... Jak dlouho ty jsi tam byl? 3 roky, ale v rádiu jsem, dejme tomu, od těch 20 let, takže 10 let jsem tak jako s rádiem byl buď víkendy, někdy na záskok a neříkám, že rádia si chci v životě zdát úplně, to vůbec, asi by mi byla škoda ty znalosti a zkušenosti úplně zahodit, ale cítil jsem, že takový to pravidelný od 6 do 9 ráno už se nedá skloubit s Vy jste ostatníma šel na věcma. ptáče taky? Nebo vadilo ti vlastně vstávat? Mě by na tom nejvíc vadilo vstávat. Mě taky. To je fakt tak brzo, jako tím, jak nepiju, tak ty pařby a ostatní věci prostě nevadily. Stejně jako... Já i když nepiju, tak nevstanu. Tak nestane. To je tak brzo, že ti to ještě nevadí. Já jsem třeba byl unavenější v 6-7, když jsem stával, Máš asi než těch pravdu, 5. no. To je ještě takovej ten režim, že se jdete vyčurat na záchod. Jo. A když se jdete vyčurat, tak ještě jste takový rozespali, ale už dobrý, uděláte to a já jsem najednou čural a jsem v tramvaji. Jako ne, zároveň. Ne, zároveň. Čurám, jenom vidíš, že A jenom jsem vysílám takhle. Jo. A nechali tě dojet teda. Nechali mě dojet. Jsou oni, no. Ne, pak ho z toho rádia vyhodili, že jo, ale musí říkat nový výzvy. Ty vole. No a co ty děláš místo toho, teda spíš? Nebo... No je na nově přece ty popletu. No, No ale Snídaně to je s jenom, novou. ale je to jenom v pátek. Ne. To je jenom v pátek, No. plus nějaký záskoky. Dneska jsem tam vařil ve snídani znovu, takže tyhle ponožky i tohle oblečení mám na sobě od 5 od rána.
Ale to byla taková jednorázovka. No, Kdyby si chtěl. Ale já jsem zrovna chtěla říct, kdyby si chtěl, tak se tady nejednou stalo, že Martin přišel a poprosil mě o ponožky. Vždyť on taky make-up ponožky, a ručník, já jsem taky. fakt. On přišel, ale jednou se to stalo i v oběma. Martin přišel, hej, já jdu ze zkoušky, mě tak strašně smrdějí nohy. Mohl bych si tady u vás umýt nohy a mohli byste mi dát nějaký ponožky, který vám už nemusím vracet. A po 10 minut později přišla ta Mešema a řekla úplně to samé. A já jdu ze zkoušky, Pro další hosty rovnou tady na věšáček, jo. Jako jo, no, asi budeme muset udělat nějakou spolupráci s Happysox nebo s něčím, kdo nám to bude zásobovat. Každý bude mít tady u vstupu KPZ. Ale počkej, mohli bychom mít svůj merch? To bychom mohli, ale není na A bude na jedný ponožce zatím a na druhý nevíme. Nevím. Ne, tak já jsem vždycky úplně jakože jednak cokoliv jsem dostala jakoukoliv práci, tak první jsem měla hnedka ty peníze utracený. A hnedka cokoliv jsem začala vymýšlet, tak už jsem prostě takový to napíšu knížku a už rovnou jsem tu knížku měla sfilmovanou, víš? Prostě takový, že okamžitě máš nečum na mě takhle blbě. Ne, Neměl jsi tyhle vždycky ty ambice, ty sny nad sny, že přesně ještě před prvním dílem podcastu už prodáváš merch, už prodáváš mikiny? Ježišmarja, mega, jo. Já tak uvažuji, vidíš? kde ten slogan, jako víme, už nevíme, kam No to tak dát víš všude, co, jako na jaký části je to těla. jenom, hlavně Všude. je to furt o tom, že já vždycky vymyslím nějaký název a pak se mi velmi rychle přestane líbit, takže já s tím taky stejně ještě jako nejsem furt jako v pohodě, ale... S tím naším názvem. No, Já ho vlastně nějak neřeším asi, no. ne? No. Ty jo. Ne, já jsem na to nikdy nebyla moc dobrá, no, ale právě jsem si říkala, že to je tak jako vtipný, jakože jak se ten podcast jmenuje, zatím nevíme, ha. Ale pozor, oslý můstek, o 2 minuty zpátky, já už vím, co teď dělám právě. Takže už víme. Jako co dělám, ty nevíš, na co jsi ptala. Ty se ptala, co teď dělám, když nejsem v rádiu. No, Ne, ono to je v pohodě. já jsem ještě furt v té tramvaji. Ještě v té tramvaji a ona tam dojede. Ona se tam dostane. Čurám, najednou jsem tramvaji a teď už vím, co dělám. Víš? Takhle jsem si to spojila v hlavě. No takže Už jsme u co toho. děláš místo Moderovačky rádia? živých akcí, to milu. To je asi jako Ráno? to, co mě... Ne, a to můžu ráno spát, ne? Nemusím Jo, ráno takhle. zase pracovat. Jo, aha, Mi každý jo, říká, aha. co děláš, když nejsi ráno v rádiu? A říkám, no spím, jako... Jako normální člověk. Ono se končí v 9, přičemž malej chodí do školy v 8, no tak jdu s ním do školy, vrátím se v 8:10 a mám těch 50 minut volného času teda, který bych byl v rádiu, takže to je jediný ten volný čas, který mi díky tomu, že nejsem v rádiu, přibyl. No a potom, jak jsem říkal, já jsem ten online nový člověk, takže mě baví... Samozřejmě konzervativní média pořád jsou důležitý, nepřeceňovat ani nepodceňovat, takže chci dělat na nově nějaké věcičky a tak dále, ale na těch sítích nějaký vlastní formát by byl fajn. Mě říkali vždycky, když začínal Kazma, já jsem byl taky takový jako akční mystifikátor, tak on potom prorazil a mě říkali, tyjo, ty jsi byl takovej Kazma, slabší dřív, než byl Kazma. Potom mi říkali, tyjo, ty jsi byl takovej mikýř. No točil jsem si na YouTube věci, točil jsem na ten stream. Pranky. Pranky jsem dělal, no potom mikýř prorazil a všichni mi říkali, ty jsi byl takovej mikýř dřív, než byl mikýř. Že mi někdo přerost, že to dělal prostě lépe, tak teď už bych chtěl já vyrůst, jo. No a co je to tvoje to? Jakože ty vtipný videa, nebo co je to ta tvoje... Autenticky vtipný videa, umění vystavit fakt jako plnohodnotný pořad, půlhodinový, hodinový. Já se teda musím přiznat, že ty seš takovej můj Sylvester Stallone a já jsem Arnold Schwarzenegger. Jo. Jestli mě rozumíš. Dolfík se zeptal. Lundgren. No ne, víš co, takový to, že to bylo v tom dokumentu o tom Schwarzeneggerovi, že on říkal, že vlastně toho Stallona potřeboval. Jo no, tady ještě ukaž ponožky, ať má moje máma radost, jo. Ona vždycky máma říká, prostě mě můžeš tomu Martinovi říct, ať tam prostě přes půlku obrazovky není jeho špinavá bílá ponožka. Proč bílý vždycky? Furt koukám na to a on vždycky přijde, jsem si vzal blbý ponožky. Bílý teda. Sorry, mámo. No ale takže ten Schwarzenegger, že kdyby neměl toho Sylvestra Stallona, tak ho ta jako rivalita nebude tolik pušovat nahoru, že oni se prostě jako takhle to bereš? Vnímáte mě vůbec? Ani Když ne. to říkám, že ne. Tam dojíždí to ne. Ale pozor. Třeba neherci tu nohu takhle rovně nedají, jo? Já to nezvedám až nahoru. Neherci? Neherci jako já nedají tak vysoko tu nohu jako Já ty. nejsem herec. Ale jsi herec. Jsi výborný herec. Jak tady sedí, On to chce... jak ten ne. Ten Neříkej Adam. jako to by řekl jenom klasický herec. Já nejsem herec. Ne, nejsem. Na to moje hraní. Já fakt nejsem herec. Zatím nevíme. Break. Ale hovno.
Ale já bych jenom fakt chtěla říct, že my jsme opravdu nic nepili, ale opravdu. Já se pod to podepsat nemůžu. U mě to můžete dosvědčit. Mamka bude koukat. My si zveme zásadně jenom střízlivý hosty, jo. Aby to někdo Protože bych prostě... Aby na to koukali. Ne, ale Denisa má dneska Marťa mi tady zakázáno přinesl, chlastat. ten Marťa mi tady přinesl vaječňáček, takže ten já No, jsem to si jsme tady... totiž dostali dárek. Takže jsme moc Ale rádi vynikající. a u každé něco cucnout. Je to vynikající. Ještě jsem se tě chtěla zeptat. Když ty takhle používáš toho... Mikrofon dobrý, jo? Já na to gabu furt. On tě když tak to, on tě když... Když se přetáš, tak do toho drbeš, ale Já? netrap se s tím, ne, dobrý. Drbu do toho. A No. vadí to nějak? Drbu, vrbu. Tam trošku ty rány, ale já si poradím, netrap se. A sedí se ti pohodlně? Jo, proč? Právě proto se ptá, víš? Pohodě, tajku. Ne, Tak super. v Hypecastu jsi měl nějakou bulku nad zadkem, nebo co? Já Tak mám tu nechám nemáš ty- flek, zase mi objevila. Mně se na každý rozhovor na gauči objeví. Tak to prostě není tvůj šálek kávy. Ale chtěla jsem se zeptat, když ty vlastně takhle toho Alexe taky používáš do těch videí a takhle, co na to ve škole u něj, co je? Nic jsem uvažoval, jak to formuluješ. Zní to divně, co? Když ho takhle používáš do Ty těch vlastně videí. toho svýho syna malýho takhle používáš do těch videí. On je daleko zapálenější a to jste poznali z toho povídání, co zatím jsem tady řekl o Instagramu, jak jako si přetáčím všechno a musí být hned, tak on se každý den točit, i když nemám nápad, takže spousta děti, reelsek no. jako ani jde do šuplíku, smazat galerii a potom to chce vidět a to nemám, že? Ale vlastně on má besimky, iPhone starý, co jsem měl a na to si i sám natáčí videa. A má svůj profil? Ne, to zase ještě brzo, ale třeba mě dostal, teď jsme točili první pomoc s Markem Dvořákem, fakt jako štáb třeba o 20 lidech, takový ten těžký natáčecí den, byli jsme tam 14 hodin a on mi řekl, že to byl nejlepší den v životě. A to mě nebavilo. Já už jsem, jako mě pobavilo, Marku, pardon. To bylo hezčí než všechny To bylo- Vánoce! Já už jsem byl unavený. Já už nechci Ježíška ani vidět, jak chci Dvořáka. Jak chci nočku, jednu nočku, prosím. No, Milý to jsem Ježíšku, přeju si další nočku. takže Můžeš. ho to fakt baví. Samozřejmě, když je nějaká spolupráce, tak se zdráhám ho tam do toho používat. Ale když vím, že tam je jenom třeba na 2 žblepty, jenom to tak řekne Ono je to bokem. totiž, jakoby taky si říkám, že to je prostě součást jeho života, jakože teď najednou se tváříme, že to dítě není a taky prostě, jakoby když, ono taky ještě Hlavně, když s ho do toho takhle, nenutíš, to je prostě, No víš, to- jakože... i s takhle malým dítětem je těžký něco natočit, aby se ti tam prostě nemyhlo, jako nebo aby By tam nám aspoň měli, nebylo by slyšet. nám měli jako. děkovat za to, jak to s něho vydržíme, to Jo. natáčení. Přesně. Kdyby No, ale za mě to existovalo. Co na to říkají ve škole? No, No, když pro něj spolužáci. jdu, tak od ty 6. 7. třídy, jelikož ty videa už jsem začal konečně po roce a půl točení dávat na TikTok, tak tam mě poznávají ty starší děcka, ale ta první, druhá třída ještě v tomhle nejde. no tam a potom- jeho jako spolužáci teda nevidějí jeho jako, tebe jasně, ale Ještě ne v jakože té jeho první jakože... třídě. Učitelky jo, to přijdu a celebrita největší. Páni učitelky mě mají rády, doufám. Takže na třídní schůzky jsi vysílaný jenom ty. Jako, Jo, aby jo. si to tam všechno, tak ono ještě asi v tomhle Abych věku to není radši- co žehlit. Byla jedna třídní schůzka. jo, A no. už měl jsi nějaký takový, že jsem se, to asi ještě ne, ale jakože takový ty kouřil na záchodě, nebo nějaký, jako měl nějaký Jako v první průšvih? třídě? Máčku, to je první třída. Ne, no tak ne, Tak tak jako ty já žvíkačkový nevím, cigarety. já nevím, co tomu připodobnit na Co nějakém... jsi dělala ty v první třídě, ty vole. Ne, tak jsem nechtěla říct jako tohle, ale jakože jestli si prostě řešil nějaký jako průšvih kázeňský. Oni se furt, já jsem mu říkal, kdyby si aspoň zlobil, kdyby si jako rozmlátil okno, ale ty furt mi Tak říkáš, rozbitý okno, tak No. třeba, to jsem ti myslela. kdyby si na záchodě něco rozbil, zase mu to záchodu mi to dala do hlavy. Kdyby jsi jako udělal nějakou klukovinu, ale oni furt ti kluci první, druhá třída se mezi sebou hádají a handrkujou a ten mě má rád, ten mě nemá rád. Jako kamarádsky. A osobní spory furt jenom. Víš, takže asi ty klukoviny teprve přijdou. Tohle dělají spíš holky, teda pravda, že ty jsou spíš... Ale takové už ty- jako vystřídal 4 bavíme holky se v jeho spolu. věku, když jsme u toho, tak měl ve školce. Buď v klidu, já Můžeme jsem měl tam holku prosím od dát- školky do 6. třídy. Fakt? A stejně se to nepovedlo. Možná už to Tím byl nechce přejedenej. nic, tím samozřejmě nechce nic naznačit. jo. Ne. Já ho budu mít rád tak či tak, Alexi. Já jsem jenom chtěla, jestli tam můžeme dát taky ten zvuk, to... Mně to nejde totiž. Máme ho nahranej teď. Díky moc. Tak Za málo. co?
Co máme dál? Co tam máme dál? Já jsem se chtěl něco zeptat, ale pardon. Já jsem taky řekl. Máme dvakrát. 5 z prostých Pět slov prostých na díl, slov jo, máme, já už jsem povoleno, si to protože vyčerpal ten to minulý musí týden, chudák vypípávat na YouTube potom. Dneska Já si vzal 2. Okay. Tak to je super. Dneska máme 10, takže super. Jo? No, Tak tak to je bomba. nebudem Ale já plýtvat. furt nevím, na co jsem se chtěl sakra zeptat. Že jsi měl holku Ne, to jsem se chtěl zeptat, to jsem věděl. do 6. Jaký třídy. byly Vánoce? To už jsem neříkal. Klidný. Ne, ale to už jsou takový ty trapný otázky nakonec. Ale až dojde. Máme to stejně s Káťou Ne, ono je úplně. teda fakt, že když jsme na minulém konci vánočního dílu si říkali, jestli dáme ještě silvestrovský, tak Míša potom byla zase nemocná, tak jsme ho nedali. Tak je vlastně tohle taky dobrý silvestrovský díl, si říkám. Tak je kdyby novoroční, no. Tak čepičky nemáme, ale. A novoroční To musí předsevzetí být nějaký každý. máme? No, zůstat tak úžasný, samozřejmě. Jako moc, z toho, co jsem si vytyčil poslední rok, tak z toho moc neuhnout. A vy? Takže to takhle jako neříkáš do éteru, jo? Co? No já nemám předsevzetí, já Nemáš cvičím, předsevzetí. jím zdravě, víc jíst. To je takový téma, co jsem otevřel trošku na Instagramu. Já jsem měl 95 kilo, ale jenom s chlastem. Jo, já jsem byl napuchlej, břicho jsem měl furt stejný, ale prostě byl jsem takový zavodněný. No a jak jsem přestal, všechno to šlo ze mě, tak jsem zhubl 25 kg asi za 2 měsíce, ještě krabičky jsem do toho začal jíst. No a tak jsem se jako zničil trošku vztah k jídlu, si počítám prostě furt kalorie, počítám si kdy, co, jak jím, až moc to jídlo řeším. Zkrátka, tak to si říkám, že už bych si chtěl někdy jídlo užít v roce 2025. A jak to vypadá užít si takový jídlo? Jakože si No, ho jakože se na ně opravdu těšíš, s klidem, zasloužím si ho. vědomě prostě si to... No, že si ho dáš, dopřeješ si ho a řekneš si, ano, dal jsem si jídlo a nemusím počítat, že mělo 1250 kalorií a tím pádem už mi zbývá jenom 820 do večera. U každého jídla, co si dáš. A nemusíš si stát s kalkulačkou 2300 kalorií, dejme tomu, co můžu přijmout a s každým jídlem si toho odečítám. Tak ty si na mě vždycky působil spíš takovým tím dojmem, že právě můžeš sníst, co chceš a vůbec jako... No, to je zdání, že o to že? někdy, jsou taky ty typy, že jo, že prostě, že i o co víc jako snědí, tím jsou snad ještě prostě hubenější, že Jsou naopak to je nepřátelé, se jim prostě... No já asi, jako kdybych fakt se přejídal a byl milovník jídlu a denně těch 5000 kalorií do sebe vpravil, asi by to na mě takový vliv nemělo, jenom jak už člověk jednou hodně zhubne, protože teď má nějaký 76 kg, měl jsem těch 95, tak už jako mám ten pocit, že když si dám jedno velké jídlo, že se hned to vymrští na druhou stranu. To jsem měl taky, hochu. No nic. Martin měl taky jednou nějakých 14 dnů, kdyby byl prej o něco hubenější než teď, ne? Nebo jak to bylo? No, o něco. O něco. Ale nedá se to moc dobře udržovat teda. No nic, pojďme dál. Už tvoje babička ví, že Teď jí nevím. paroduješ? Ještě to neví. Ještě pořád se to udrželo? A pořád si to kompenzuju, nechápu. tak nám jezdí, hele, to je víc cože času u neví? A nás že jí než to doma. že jí paroduje. Aha. Já neparoduju přímo jí, je to jako slátanina 3 babiček různých, já mám více babiček, ale samozřejmě ona je třeba z 80% v té Tak roli. minimálně nějaká ta ostravština, jako nebo to na No a ty slova, co použiju, jako vlastně všechny ty věty, co tam jsou, tak z 90% řekla ona v životě. Já zase takhle paroduju svoji mámu a ta teda Ta na jednak to na to přišla. kouká a ona i teda jako přišla, protože i často přesně použiju ty samé věty, co mi ten den řekla, já večer natáčím video a přesně to A jsem jí to tam jasný. jako, a jí to jasný. Protože občas nám začíná trošku tak jako takovým tím klasickým způsobem babičkovatět nebo tchýnovatět, no takovým tím, no ale tohle to byste jako nemuseli, nebo měli naopak, nebo takhle, jako že nám takhle se jako snaží občas kecat do života, tak já to pak vždycky jako použiju a doufám, že se teda chytne za nos, což jako občas Neboj, chytá, budeš taky no. taková. Já vím, právě to je to nejhorší. To je to nejhorší, že vím, že mě to taky čeká, že si o mě jednou něco takového někdo bude říkat, no. Ale my takový nebudeme už, myslím. Ale jak je možný v dnešní době, že si to k ní ještě nedostalo? Že jí to někdo jako z jejího okolí, někdo... Třeba budete první, kdo jí to propálí. Tak ona není aktivní na sociálních sítích. Já vím, ale že jí to někdo jako, já nevím, nějaký ostatní, No, ale už ostatní byli- lidi z rodiny, nebo Byli už nějaký takový, ne, tak oni ví, přátelé, že mají nebo mlčet. Obyvatelé. Oni ví, že Myslíš, to je by embargo. nebyla ráda? No když za ní někdo přidá, to už se stalo, takže ten tvůj vnuk, co točí na Instagram, jak tam neřekli přímo paroduje, protože jak jako tam napodobuje nebo něco, babičku, jak napodobuje babičku a nespojili si to, že to je hned ona, Aha. že není tak afektovaná nebo jako útočná, třeba je ta moje babička, tak
v roli, já jako babička jsem útočnější, takový jako afektovanější, než reálně ona je, tak si to asi nespojilo to okolí, že se jedná jenom o ní, ale nenapadlo jí, že vůbec jí bych jako tak parodoval. A ty máš obě dvě rodinný větve, jste jako od Toma? To jde slyšet, že to mám z obou stran. No jestli nemáš ještě nějakou pražskou babičku třeba, jako jestli to je, že prostě všechny babičky... Ano, všechny z Mordoru, jsou. Bohumín, Karvina, Polsko, prostě Azie, no. A to je zhruba ta oblast, kde je to po našimo, kde je jako ta Eva Farná a tyhle, takže tam je opravdu i nějaký vysloveně jako Já jsem to nikdy nepochopil, to po našemu, ale... No to je prej jako jazyk, který se jmenuje po našimo. A... Je to říkala dcera Leoše Vronky, že oni tam právě jsou taky tam má. No to je směsice polštiny. A že to je fakt prostě jako specificky, že to není ani polština, ani čeština, ale že to je prostě taková místní hatmatilka. Tak tím... když my mluvíme anglicky, ne? Jo, no je zajímavý, že jak já jsem o tam, to mě by zajímalo, jak to vnímají, vy jste odkud, kde jste se narodili? Já jsem z Pražská. Pražská. Čistě, Z Pražská. Já jsem z Pardubicka. Já jsem chtěla říct Prahy. Tak já třeba vnímám rozdíl a jako zřetelnej při zvucích právě po našemu, anebo v té řeči, v Ostravě a v Havířově třeba vnímám, jo? Že fakt, ještě jo. tak to tam člením na ty města, které jsou 30 km od sebe maximálně, takže jako netahá to za uši, když jedeš, ale vidíš tam nuance různý. No já jsem i slyšela, že my jak rozumíme Slovákům normálně, ale nerozumíme úplně Polákům, že jo? Občas nějaký slovíčko, ale jako, že byste si spolu Tak prostě jsou tam pokecali. různý záměny, kterým se dá rozumět jinak, že? Ano, meškaně, ne, mešká šupně. To neznáte ten for? Já ho znám. Já taky. Tak Slováci si takhle rozumějí s Polákama, prej. Slováci z Polák. Že úplně se spolu prostě dokážu bavit, tak my se Slovákama. Nekecej. Jo, prej jo. Jestli nás poslouchá nějaký Slovák, ať Počkej, nám že- řekne. no, Ale to říkali mi to je- vysloveně Slováci, že si s nima prostě jako rozumějí. takhle. Takže, aha. Nevím, Takže co tam když je se jako... bavit s Polákem, tak mít Slováka po ruce. Jo. A on Aby ti bude to překládat. Tady máme překladatele ze Slovenska, přijel, děkujeme. No já jsem byla úplně marná v tomhle tom jako, co by po revoluční dítě, ale tak zrovna s váma si o tom nepokecám, ale že třeba když jsem natáčela Řechandu, tak tam byla slovenská režisérka, já jsem jí fakt jako strašně často nerozuměla, co mi říká, že když mi To říkala, nechápu, já rozumím. zober si tu vreckouku, tak já na ní koukala, co po mně chce, nebo vystry chrbát. Tak jasně, že vy No tak já jsem nevěděla, no, tak jste teda Deniso. Esa, vole, že Proto víte. si tam tak srbaná celou tu pohádku. No. A ona si mi ještě chudinka snažila pomoct a furt říkala vystří chrbát, jakože víš, co jak mají ty Slováci pocit, že když tam je to hře, tak z toho udělají český slovo, ale právě, že vůbec. To jste vylepšili. No ale zbavil se z toho hezky, jak se z toho zbavil? S tebou někdo No jako minimálně, pracoval? taky zaměňuji úplně slova. Červené rajčata se u nás třeba říká a mně to přijde normálně, ale jsou červená rajčata. Že to není jenom předposlední slabice. Teď tam musíme dát takový ten zvuk těch cikát, ne? To... Protože to taková je ta taky ještě pauza. zajímavý fenomén, jak oni si myslí, že tady v Praze zpívají všichni a oni mluví spisovně, ale oni říkají třeba fakt červené rajčata. Ne, je to červená rajčata, to není jako že tady... Tak to už je nevnímá hodně, vůbec no, jako- tak to už je hodně za roh, no. No ale hlavně to jako přízvuku. Dobře, já jsem Přízvuku hodně si za rohem. se to. Mám jít za roh. Na 2 minuty na střídačku za tuhle poznámku. Tak. Ale toho přízvuku, že jsi se zbavil. S tebou někdo jako pracoval? Pracoval se mnou Ondra Cikán, už asi 5. podcast, ve kterém děkuji Ondrovi Cikánovi. Z Fine Rádia. No jak jsem nastoupil, tak to bylo hrozný, protože mi bylo 20 a to bylo hodně zřetelný. Prostě A měl jsem se jsi přestěhoval krátké a zobáky, to bylo extrémně předposlední slabika a úplně jinak formuluješ věty. Ještě jsem taky matla v tom Taky matla. skládání slov dohromady a myslel jsem, že tak se mluví a všichni, co tady mluví jako takhle, takže to je nepřirozený úplně přece. Tak se nemluví. A teď je to zase vtipně, jak přijedu k nám a slyším ty holky, jak se mezi sebou baví jen 15-16 a fakt jako krásný holky, protože tam u nás jsou nádherný ženy a teď spolu mluví takovým přizvukem, tak to je strašně kontrast. To jsem slyšela z Čerty nejsou žerty, jak je tam ta herečka, co hraje tu Adélku, tu blondýnku, tak přesně, že přišla na casting. Všichni prostě lehli, včetně jako režiséra a všech, když tam viděli tu panenku modrookou blondětou. A teď ona spustila tímhle těm způsobem, Fakt, tak jo. proto jí tam mluví Konvalinková, Aha. protože ona měla a nebyla schopná se toho jako zbavit vůbec. Myslím, že byla Ona je to cizinka, hrozně- ale- Počkej, to je ne. osvěta pro mě, vůbec nevím, že je předabovaná. No, Konvalinková jí předabovávala. No, ty. Teď, když si to uvědomíš, tak ji tam slyšíš. No, úplně, jasně. že jo, no, tak.
Takže tak, nemáte zač. Kulturní okénko. Zajímavosti k filmu. Tak No jako a právě třeba- vím i, co jsem měla jako spolužačky, že to bylo jako hrozně těžký Ostravačky nějaký. se toho zbavit, no. A hlavně, že právě taky mám jednu, Vendulka Fialová, kolegyně moje z divadla, tak je úplně nejvtipnější, jak ona už jako, občas taky jako, že k tomu jako lehce sklouzává, samozřejmě, když je na jevišti, tak jednak, jako, že mluví spisovně, no tak mluví spisovně, to jako té roli nevadí, ale jako tam už to jako odbourala, ale když se s tebou občas tak jako baví, tak to Tak to jde a zpátky. když přijedeme hrát do Olomouce nebo někam prostě do Tak tělesek, spustí. tak tam začne prostě okamžitě, kdykoliv přijede domů, tak tam začne takhle mluvit. Ale zase, když jí pak právě, jak už je dlouho tady, tak když jí přesně si zpovídá jako s rodinou nebo takhle, tak tam naopak jako říká, že už ten přízvuk nemá a že jeho má jako hrozně pražský. Což prej mají i Slováci, že pak, když dlouho žijou tady, tak jsou přesně taky to, že ani tak, že Já přijdou mám domů. jednu spolužačku, která se za prase nepřeučila češtinu. Za prase? To se tak říká. To se říká. Se říká v Pardubicích. Díky. Fakt. Já jsem si uvědomil hroznou věc, že už opravdu jsem Že asi už skončil. musím jít. Ne, na Instagramu, protože asi 5. téma. Pojď. Jsem úplně Já tam zapomněl mám na to, hodiny že... přímo. Kolik dobrý. je hodin? Ježišmarja, počkej takový Ne, to. Počkej ale- taky to. Hele, zavolej mi tak za půl hodiny. Jo. Já to mám nastavený. Ježiš, pardon, já se omlouvám. Já to ale mám musím nastavený, tady- za chvilku volá Pája. Ne, že asi 5. téma, co tak řešíme, a já jsem si uvědomil, že na to mám reelsko. Na tady tuhle situaci, třeba jak přijedeš domů, když jsi z Ostravy a teď se vracíš zpátky a přivezeš si Tak ten nemáš přízvuk. zač po druhý, můžeš to vyrdolovat. A nebo taky to, že uklízíte, když natáčíte něco doma. Takže proč je žena ráda, když... Tím chci říct jenom, že jo, to není fakt, super. No. A to už jsem natočil něco takového. Jo. To už jsem viděla. Já už jsem se úplně jako... Ty stalo se ti někdy, že jsi třeba... Ovšem jsem natočil už. No, ale že ne, že jsi třeba už jako něco natočil vlastně po druhý? Když už máš takové množství jako... Nestalo, ale... No ne, že bych to nebo začal si točit, třeba jo, jenom- že mi to napadlo. Jo. Že si, a pak si říkal, a teď jak jsem to vlastně udělal. Stalo se to, no a stává se to čím dál tím častěji, takže schořím jak papír. Brzy. Schořím jak papír. Nebudu mít co točit. Když teď tady se recyklu tématama, že uklízíme při tom, když točíme reelska, máme tam No, ale koridor. ono je to naštěstí prostě tak jakoby, jak se řekne, bez, jakože to nemá dno, nebo jak se... Bezedné. Na lovu. Nemá to dno. Beze dne. Ano. Taková bezedná prostě studnice, že můžeš vlastně... Zatím nevíme. Tak, šikana. Kde jsme skočili? Šikana. To je pozdě Jingle a střih. jsme zpátky. Co řešíme celý díl? Šikanu. Ne, počkej, ale já jsem si chtěla zeptat něco jiného a už jsem to zase zapomněla, no. Ale šikana dobrá. Mě šikanovali Romové, protože nevěděli, jestli jsem s něma nebo proti ním, že to bylo takové. Jo, to už točíme? No. Aha. Mě šikanovali. On tě pak vytáhne, to je v pohodě. Možná i přetáhne. Co? Jsem se zastyděl. No a ne, fakt tě to? Fakt jsi byl takhle šikanovaný? Chytnou se, jo? Chytnout. No to už Kdo? tam... Nebyl jsem tak šikanovaný. Kdo? Kdo se chytne? Šikanovali Diváci. mě na základce diváci. Tam jsou i diváci. Tady jsou diváci, no. tady Ale jsou oni posluchači s a náma tam jsou pijou, diváci. takže to mě psalo několik lidí, že Jo, si mě s náma taky, no, otevřela, že takže si- už že jsou si na Tak, no to je Že výborný. otevřou láhev proseka a pustí si nás na balkoně a mají pocit, že jsou s náma a smějou se s náma. Kolik toho máte v sobě? Prosecco konec. Ještě nemáte dost? Otevřete druhou flašku. Jedeme druhé kolo. No tak jo, tak co ty Vánoce? Jdi do s Vánocema. A co Silvestr, petardy nebo ne? Nebo drony? Hele ne. My jsme taky teda nepetardovali, ani jsme vlastně nikdy jako nepetardovali, ale vždycky je to o tom, že se stejně jdeš podívat. Já to mám rád, mně se to hrozně líbí na té obloze, ale vadí mě strašně takový ty petardy, co se házejí prostě v uvozovkách lidem pod nohy, víš. A hlavně se to hází od nějakého 30. nebo 29. do 2. že jo? No. Ledna. Kdyby A to to byla taky hodina, nikdo Počkat, ohňostroj je krásný, ale petardy ne. 1 a o půlnoci přetrpím. Teď máme první Vánoce vlastně doma pejska, ještě štěňátko půl roku. No, tak to je. No a byl potentovaný 2 dny předen, 2 dny po, protože furt tam někdo bouchal během dne v 10 ráno. Jo, no, tohle A nechápu. to mi řekni, co to má vlastně jako za smysl, nebo Ať proč je to jako, že... ohňostroj, prostě to je krásný. Dobře.
a hotovo, ale prostě, že to, promiň, že jsem ti do toho skočil. Ne, v pohodě, ale... Ale že prostě, ale dořeknu to už. Promiň, že jsem ti ale dořeknu to. Já jsem třeba, to bylo třeba 2 roky nebo 3 roky zpátky, jsem měl centrem na Silvestra a prostě ty lidi třískali ty ohňostroje jakoby na národce, víš co? Tam jezdili tramvaje, takže to tam mezi tím prostě To je prskalo. asi takový to, To je jako, že, blbý, čím, jako, jakože ukazuješ, jak jsi prostě hustější a že překonáš dementnější, někoho ty jiného, vole. kdo to jenom bouchá v modřanech, tak ty jsi prostě Ne, drsnější, prostě že to to je boucháš strašný. na národce. Já jsem miloval jako dítě, vždycky děda pouštěl ohňostroje, ale z bezpečné vzdálenosti, nikdo se k tomu nesměl přiblížit prostě. A byl krásný, prostě víš, vždycky jsme jeli koupit prostě nějaký ohňostroj, děda to pak odpálil. Ale to byly ty hezký ohňostroje prostě. A hlavně to opravdu bylo někde jako na okraji, nebylo to prostě uprostřed Prahy, ne? Nebylo to Nebo- rozhodně jakoby na terase, no. To ne. Šli jsme prostě No ale někam... co to má za smysl jako házet petardy 29. Já to nechápu. Frajeřinka, no, dajte do Frajeřinka bandasky, prostě, no. hodí to. A je to všude pořád dostupný v Lidlu, ježišmarja, kdy to prodávají. No jasně, a prodej to těm dětem. Prostě prodaj. Tak zase za rok. Ne my, ale... ale Silvestr. Hele, a to máš poprvé, máš pejska? No, a nechápu, jak jsem vlastně bez pejska mohl žít. A jaký To je máš fakt- pejska? Máme takový podltoj, malinký chundlatý a já jsem fakt jako psí člověk, jsem zjistil, že mi nevadí ráno, a jak mám ten cvik z toho stávání, tak v 6-7 ráno vyjít ven, projít se, vytáhne mi to kolikrát během dne. Jako fakt jsem zvířecí člověk, během dětství jsem měl možná 2 křečky. No já jsem právě úplně to samý, no. Jak křečky jednoho králíka jsme měli, ale psa nám nikdy jako naši nepovolili, protože trošku se obávali a nevím, jestli jako to bylo oprávněný, že by přesně ten pejsek byl chudák, protože bychom z něj měli obrovskou radost. První 14 dnů bychom ho venčili 16krát denně a potom bychom se samozřejmě jako to schazovali jeden na druhýho, kdo byl včera a kdo byl kolikrát. Kdo nepůjde, no. A kdo Tabulka, nepůjde. rozpis. A pak bylo mámě jasný, že ho bude venčit jenom ona sama. Byť máme zahradu, tak ten pejsek samozřejmě musí My jakoby právě máme zahradu, nebo u vyběhat, našich jsme no. měli vždycky zahradu, takže jsme měli pejska vždycky, no. A záviděla jsem to vždycky všem, ale jakže ho máte dlouho? Teď ho máme 4 měsíce. 4 měsíce. Ježiš, tak to je úplně malinko. No, Protože ono je to i jako, jak máte zajetý nějaký denní jako program nebo takhle, jak moc ti to potom to slyším. zasahuje do... Co tamhle se otvírá další petka s pivem. No, to už je načetá. Tamhle v režii. V režii se prostě chlasa. Klasicky. ale to červené světlo, co právě zablikalo, tak to znamená, že to točí dál? Nebo? Že se vybila baterka, to je v Jo. pohodě. Takže v pohodě. Já nevím, tam pak Hlavně, něco že máme zablikalo. pivo. Ne. To je důležité. No ale jestli vám to jako nezasahuje do plánování, protože spousta lidí mi říkala, že to je vlastně jako hrozná otročina, že každý večer jenom plánuješ druhý jako den, kdo a co, prostě jak s pejskem. No jak je pá kadeřnice a má to taky flexibilní tu práci, že si neobjedná zákaznice, kdy chce a já plus minus tu práci taky, pokud samozřejmě není večer nějaká akce, s kterou nehnu, nebo ta snídaně s novou, tak si taky můžu způsobit, kdy co budu točit a tak dále. Ale pořád je u nás doma někdo, no. Tchýně vlastně bydlí 15 minut od nás, takže dojede tramvají, tam může pohlídat. Zatím jsme na to nenarazili. Teď jedeme na týden do Dubaje. Chcete hlídání? Jo, pohlídala bys? No ale fakt, protože ono je to nejideálnější, když jsi přesně ten, co psa nikdy neměl, ale vždycky po něm toužil. Tak my takhle právě hlídáme a už dlouho jsme nehlídali. Já jsem taky kamarád. Známým francouzskýho buldočka, že přesně takový to na týden, na 2, oni ještě teda mají jako ho, tak jakože alergik na všechno, oni tyhle ty plemena jako jsou. A teď ještě jak už je stařičky, tak prostě furt má jako nějaký nemoce a jednou mi ho takhle, oni mi ho vždycky jako předají i s manuálem, co a kam se kape, 4 kapky do jednoho voka, 3,5 Tak to kapky tak do složitý druhého, nemáme. čištění uší, čištění nevím čeho, takže já dostala, a to má jako standardně, co už má prostě jako vždycky a pak byl jako opravdu nemocnej a takhle mi ho předávali s tím manuálem, kdy mi to prostě jako půl hodiny vysvětlovala, co a jak mám kapat a co dělat. A já říkám, no a kam vy vlastně jedete? No do Itálie, víš, odpočinout si. Tak díky. Tak jasně. A jasně, chápu. Takže ano, kdybyste chtěli, Tak tak se můžete No říkám si, jak my obrátit. to bez ní zvládneme, protože ten týden jako bez něj, fakt jsem teď byl Toho 2 dny nemůžete vzít nejdále. sebou. Člověk, jak se na toho Radši. psa jako, jak jsi fixovat Strašně. potom, vy? To je jak fakt jak dítě. Si tam budete každý večer na mobilu prohlížet. Jako Dřív to bylo u Tady Alexe. sedí a hele, podívej se, jak tady vrtí
Počáčkem. Budete volat hlídačce, dej mi ho k uchu. Zavolej nám FaceTime. Ahoj na FaceTime. Tak to bude, je kam to fakt jak jedete? dítě Jako a můžu to porovnat teda, že jo? Na hory jedete. Ne, do Dubaje. Proč To je stejný. Ne, ty druhý jeli do Itálie, ježišmarja. Ti tu nejsou. Hele, naši... Jak já úplně si sama sobě řeknu historku. A proč jdete do Itálie? Já jsem neříkal. Ne, Lyžovat. Na to Ale mám tam taky se reelsko. může i lyžovat přece. Na to mám taky. Jak začneš nějaký monolog v hlavě, nebo dialog spíš s někým a teď na to navážeš s ním a divíš se, proč se vůbec nechytá. Jo, no, ale to se mně děje běžně. Já z ničeho nic koukáme na televizi a já. No a vzali se nakonec. Víš, úplně odtržený. Co, kdo? No nic, jsem si sama si sobě přemýšlela. Ještě k těm pejskům jsem chtěl říct, že my, když jsme se Segrou se odstěhovali, co to je za pohled? Já normálně Pry. já jsem si dovolila na chvilku vypnout. Takže to je Víš, celý takový- poza, celý naše přátelství, Je jenom poza. poza. Takový, teď tady bude chviličku mluvit, takže já se na chvilku Na Vypínám. baterky. Přátelství na baterky, opravdu. My, když jsme se Segrou odstěhovali oba dva z baráku, tak naši tam zůstali úplně sami, že jo? Tak to pro ně bylo takový, že jo, asi smutný. Tak si pořídili 2 fenky. Počkej, a tam ty konfety. Jo, konečně jsou z baráku, ale otevři to tam to archivní vypadalo víno. asi takhle. Nepořídíme si psa? No, to táta udělal, ani to neřekl. A pořídili se 2, protože se zase bál, že ho chodil Že opravdu se do budou práce, hádat. že se... Čí je. No, neměla by se napít. Vody, ale. No, to jsem myslel. A tak si pořídili 2 feny, aby prostě tam nebyla jedna sama, že jo, protože opravdu chodí do práce. Hele, a oni tam měli místo nás, normálně. Ty psy mají svůj pokoj. Který byl předtím váš. Ne, Tam takhle normálně. na Svůj těch pokoj, jo. dveřích. Ty Na bál. těch- No, na jakože těch- kotelnou, ale mají tam. Z kotelny, Betinka, Azor. Stůl na karty. je tam stůl normálně, kde naši si chodili sedat, už nechodili ven na kafe, ale k holkám na kafe. holkám na se kafe? Říkalo, jo. Psí kavárna. Jo, prostě k holkám. Jako hele. máš kočičí kavárnu. Táta chodil celý první rok uspávat. Číst pohádky psí. Ty bláho. Nechal, normálně jim vydláždil novou podlahu, jo, aby tam byly dlaždičky a ne beton, dal se jim tam gauč, měli tam normálně stůl se židlema, protože si tam normálně rádio, jo, protože oni chodili třeba na celý odpoledne k holkám. Jdeme k holkám na kafe. No, takže tak. A kde jsou tady ty pejsci? No furt Rozdělili tam, ale je se. tam jenom táta. Jo, jakože si teda zůstali, nebo mají střídavou Jo, péči. zůstali v baráku. No, alimenty platí. A nebo každý jednoho. Jo, s pejskama se to řešilo, s náma ne. No a kde to vzniklo tenhle ten impuls pořídit? Mě alimenty nikdo neposílá. Jsem se lekla. Kde to vzniklo tenhle impuls pořídit si pejska? Ode mě. Od tebe. Od Člověk by Alexe. čekal, že Alex, no. Alex právě 7letý, strašně pragmatický. Nikdy nechci pejska, já s ním nebudu chodit ven. To už nám říkal třeba od 5 Aha. let. Já s ním nebudu chodit, mě se nebude chtít s ním stávat. Jako ne... Ježiš, počkej, takový to, To dítě to jediný řekne. dítě na světě, prosím vás, hlavně mi No. nekupujte psa. Tady to bude smrdit. Nikdy. Normálně... Smrdí to dalšíma Vánocema, prosím, žádnou krabici s dírama, A natáčení. zapřísahám vás. Já chci jenom měkouše, jenom měkouše. ten dopis, najdi si mě, jsem venku. Milý Ježíšku, hlavně mi nenos psa, jinak mi dej cokoliv na světě. Říká, že budou chlupy na gauči, že nechce. Kde to vzal? To Že jsou se- ty starý duše. To jsou ty starý, no to on je, ty. Jak ty děti jsou dnešní, že jo, ty starý duše. Mě taky přesně někdy přijde, když vidím na Jilu prostě cokoliv dělat, kde to vzal. Ale to je můj bratránek přesně, ono mu bude teďka kolik 19 a on je taky, já mu vždycky říkám, že se narodil do jiné doby úplně. No. Takže on takhle na vás myslí, jakože... No, že nebude s ním chodit ven, chlupy na gauči, bude to smrdět, bude kadit doma, bude to muset uklízet, že nechce tyhle A starosti. děje se to Takže- všechno. A ne, právě strašně hodnej pes, jo. Takže Dominik chodil, Alex, Jo, prosím. Nemohl by nám Ježíšek přinést pejska. Moje pája měla pejska a podobný plemeno, jako máme teď, takže to fakt vypadá, i chová se prej stejně, jako jeho dušička, reinkarnace druhá a měla ho strašně dlouho, jako nějakých 15-16 let a potom pejsku, když ho máš tak dlouho, tak nechceš, nebo zvažuješ Buď pořídit si hned, druhýho. buď hned. Buď to hned. Ono jakoby se říká, to že štěně. máš fakt jít hned. Třeba táta, když nám odešel náš
poslední pejsek před holkama, tak to trvalo několik let, protože táta to, hele, ty jsem v životě neviděl tátu smutnějšího. Je to pravda! Ano, na zdraví. A bude druhá. To je pravda. Kdy se bude čůrat za chvíli. Ale Už se kroutí totiž, ale jak se začne kroutit, tak Bude nahoře za chvilku tady. tak už to má na cestu, tak musí to Držu mu. lízne text. Držu mu. A Tak. musím to udržet. Dobrý. Dobrý, je to to zpátky. sucho. Dobrý. Já ti pořídím k Vánocům ten Lady. Bože, přestaň tady ti třeba product placementama. Furt spolupráce, Jo. tyhle, tohle by bylo My jsme normálně jak ten Kazma, co taky v rámci nějakého toho, tak jak vždycky, když něco nepovedlo, tak on musel udělat spolupráci na cigára, na pampersky, že jo. A tak jsme Tak přesně my něco uděláme podobného. ten Lady. Tak my uděláme ten Teda Lady, Lady. no takže co ten pejsek? No takže táta byl tak strašně z toho jako špatnej, že to trvalo fakt třeba 3 roky. Já jsem mu 3 roky posílal, že já jsem furt jako hledal, protože já věděl, že je z toho smutný, furt, že mu chybí. On ty psy taky miluje úplně stejně. Víš, že jsi depkařskou štafetu dneska převzal ty Jak to? trošku, jde. Ne, tak Po říkám, každý- že... Tak Táta byl tak strašně pejska smutnej, koupil když po mu- 3 letech. Ať se tím nechá unášet. Když mu ten pejsek umřel, ten byl tak Ne, tak strašně prostě, smutný. že, tak my jsme říkali, řešili jsme, že se to má dělat buď to, že je nejlepší hned, Ne. tak je to pravda, protože pak táta furt jenom jakoby, no já bych chtěl, ale já nevím, víš, To je to jako to jediné, co mě vždycky samozřejmě napadá, že ještě ta psí láska je prostě natolik jako obrovská a na tebe to tak působí, že vlastně ty dobrovolně jdeš do toho, že přežiješ vlastní dítě. To mi na tom To mě přišlo nenapadlo úplně nejhorší, že ty pravda. to víš, že se to stane a stejně... Takhle, 100% to taky není. jakoby není no. Jakoby Nevíš, ne, co tě ale čeká, jako až vyjdeš z s baráku. velkou pravděpodobností, jo. Ale právě to tak jsem prostě je, slyšela, no. právě jsem slyšela od těch pejskařů, že to tak strašně jako přebije ta míra té lásky, že ta kompenzace je prostě tak akorát. No. No, protože je to jenom za trošku žrádla, za to, že přijdeš a hned tě má někdo rád, hned si pro někoho úplně bůh. To já Alexovi furt, abych se zavděčoval, samozřejmě rodičovská láska největší, ale taky mě někdy jenom objím jen tak, že jo. Já přijdu, Alexi 3krát musím zařvat, abych se dozvěděl, kde je, v jaké místnosti, ale ten přiběhne hned, No skočí a na počkej, mě. až přijde puberta. Neboj, ono to přijde, až přijde sám. Jo, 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 já jsem dneska taky tátovi poslal srdíčko jen tak. jen tak. Jezu. A on poslal palec nahoru jako táto. Ne, počkej, on mi napsal, to bylo jako pro mě. To bylo jako... A já ne, sorry, splet jsem se, vole. Nevěřil vlastním očím. No. Zatím nevíme. Tímhletím prej končí každá scéna v ordinaci v Růžové zahradě. Že ticho? Tak to bych i jako neherec dál. Daj. Ty ticha, Já no. jsem to zvládnul jako Promlčil bych. neherec. A ty jsi hrál v ordinaci někdy? A co jsi tam hrál? Sebe. Ty a Honza Čenský. Ne, já a Vojta Draho koupil. Ne, Honza Čenský tam totiž hrál, to byla taková kauza, že tam hrál kdysi jako sám sebe, jako Honzu Čenskýho. Ano, máš pravdu. A potom tam po půl A za roku tři- nastoupil jako pan doktor, nevím. Jo, ještě Slánský právě v krátkém prostě, časovém nebo- horizontu vlastně, to je Je, pravda, že že to docela- Tam byl jako na Dvakrát, vyšetření na no. gynekologii No. a potom... Ne, ono to už pak bylo jako, že Jo, pak chirurgie. to je jinde, to je pravda. No. Ale to jako často dělají právě s takovýhlema epizodkama, že vždycky volají opět. Co jste tady, kdy jste tady byli naposledy? to No půl před roku, 4 jo, dobrý, to je v lety. pohodě. Tak pojďte znovu. A teď právě mi taky říkala jedna kamarádka, že už tam byla prostě asi jako 4 postavy. Z toho tam 3krát umřela a 2krát jako ta samá postava. Že 2krát ani- zemřela jedna, Dallas. No, ale že i jako, tak ono jako, já to chápu, to je tak velký kolos prostě to jako psát. Je, no. Že si jako neuvědomíš, že prostě hlavně oni se mění, že jo, zrecykluješ postavu a neuvědomíš si, že si prostě před x dílama nechal umřít a najednou se taky tam běží, přijde nechat znova vyšetřit paní Vomáčková. No, buď v klidu, hele, já už jsem tam hrál Pošťáka, Ondru, no, Pošťáka, pak jsem tam byl jako Elvis Presley, nebo ne, Jo? fakt? Máš fotky. jo. Tak to potřebuju vidět. Pak To jsem tam potřebuju byl, vidět. a to je vlastně,
celý. Předloni, ne, předloni jsem tam byl asi v 6 nebo v 7 dílech, jsme tam fakt hráli jako kapelu, já s Vojtou Drahokouplem. A není to tak dávno, co vyšel díl, kde tam hrajou jako transku. A to je furt ten jeden člověk, to se nevylučuje. No to je pravda. To můžeš To může být furt si jako udělat jo. tu linku, která to spojuje. No to jo, no. Tady ten příběh. Hele, kde by si třeba, jako Asociace. když ještě jsi byl v tom rádiu, nebo vlastně na snídani vám to asi píšou, ale když takhle jste v tom rádiu, jak vy si Hledáte. Si taky připravujou sami. hledáte, snídani si připravujete sami. Ty otázky na hosty, taky jako ty vstupy třeba minutový za minutu, až budou zprávy, tak teď něco mluvte, tak na to musí být člověk Ježiš, to je připravený. nejhorší. A to je často Něco docela. Ale mluvte. ty rozhovory si připravujete, ne? Něco Otázky říkejte. na hosty. Jo, a víme, kdo tam témata. bude samozřejmě, A vy si takže fakt musíte dělat prostě rešerše. A je to tak. potom... Naštěstí, myslím, že už jsem udělal třeba rozhovoru dost, takže ty témata se opakují a jak máš 6 minut na rozhovor, tak nejdeš do hloubky. No jasně. Taž se po povrchu, aby to bylo prakticky, takže se to docela, ne že Není jak opakuje. tady, že? My jdeme nejvíc do hloubky. Tady. Jsem hlubš nebyl. To jsem klesl úplně nejhloubš. Jak jsem za svou kariéru, kde Hlubší byl. dno jsem ještě nezažil. Počkej, pak mu budem psát. Mohl bys to zazdílet? Ne. No, nevím, kdo jsi. Mně na nefunguje blok. kolab. Blok. Mně to nejde do kolabu, mě to zablokovalo. Já jsem to odmít omylem a ono už to teď na nejde. nejvyšším, ne, mám ještě sklep. Máme ještě Nestříhať se sklep. musí činit. Vol to. Jako pucle, jako Ježiš, my se Tetris. můžeme jmenovat sklep. To už Dobrý. bylo tady, nějaká To už doba tady, sklepu. no, nějaký takový občas divadlo, to myslím, že bylo už, ne? Jem načuráme vám do sklenic a založíme podcast Sklep. Tak to vzniklo, ne? Cože? No, to nevíte, jak Ne. vzniklo divadlo Sklep, tak to bylo od nějakého z těch herců, No. tak to bylo od babičky ve sklepě a oni tam dělali bordel nějaký a jmenovali se kvůli tomu divadlo Sklep, že původně hráli pro spolužáky a dělali tam různé věci, jakože vylili všechny zavařovací okurky a načurali do těch sklenic místo toho láku babičce. Tak tím, jako to vzniklo, tak pokřtili vlastně. Máte sklep a mohla bych ho vidět. Bohulky, dejte si dobrý, co máme. Ty bláho. Tyhle, fuj. No teď si nedáte okurky jen tak, aby... No ne, no, teď na to, šupněte na to přesně myslím, že nikdy nevíš, kdo tenhle Ty vole, ten tak forek teď mohl si mít. na tebe vzpomínám. Já mám Marku. třeba takhle občas něco s někým spojený, takže já když jdu třeba koupit toaletní papír, tak si vždycky vzpomenu na Máru Lamboru, protože... Co jste? A chceme to slyšet? Jo, jasně, že jo. Já jsem okurka teda teď. Protože... Možná No, boj se, okurko. Ne. Protože prostě já bydlím tam, kde bydlím a on... Adresa. Prostě, jsem tam, to je celý. Jungmanova náměstí. Ne, Jungmanova vlastně, sorry. Neví to, tak dobrý. Jo, jo. Dole. Je to o ulici dál. Bože. No, Já ti koupím nějaký to je jedno. Rychvarex. Tak co máš s Toaleťák Lambora. prostě toaleťák Lambora, protože já chodím, když jdu třeba na rychlovku do DMK nebo do něčeho takového, tak prostě jdu skoro v pyžamu, že jo. A teď jdu v tom pyžamu, nesu to největší balení toho hajzl papíru, protože bylo v akci, ty vole. A teď potkám toho Lamboru, jak jde z toho divadla. A já, čau. Víš, jak prostě... Z toaleťákem. Ježiš, ale Člověk to je ví moc dobře, proč jsi šel do toho obchodu. A teď on, to je největší podíl, viď, potkat někoho s hajzl papírem. Ale to je přesně jak prostě z nějaký Bridget Jonesový nebo něco No jasně, úplně ale já takový... fakt ještě chodím jak největší socka. Já si vezmu pantofle do toho, ponožky, zastrčím si Cikánský tepla... baron! Zastrčím si tepláky, vezmu si takovou mega dlouhou mikinu a na to takovou bundu, kapucu a jdu, že jo. Jenom to, ahoj, ahoj. Ne, Mára se mi vyloženě vysmál. A pak Vyloženě vysmál. já jsem se šel podívat na něj do divadla. A zase toaleťák. Vzal jsem mu taky hajzl papír. A čuměl z té Počkej, tašky. jako na jeviště jsi mu nechal poslat Jo. místo kytky. Jo. Dal jsem mu tam láhev, čokoládu a hajzl papír. Jo, tak já myslím, že jsem tam dal to velký balení prostě. No, jako, já že... jsem mu dal třeba to, co je po 6, takže Jako z té- bylo to vidět, že diváci z to té- Že z viděli. té tašky to dost jakoby zřetelně koukalo. Okay. No takže Takže jsem okurka, jakže si teda on toaleťák. připravujete to vysílání? Ty byla, já bych chtěl přepis tady z toho. A podle toho se učí, jak psát ty Víš co, ale scénáře. pak je úplně nejhorší, že já mám dát v pár větách dohromady, o čem ten díl byl.
To je super. Ale Tak umělá dáváš inteligence to to dobře. zvládne. Já jsem Ne, nebude to já používat. to nedělám dobře, Martin Ne. si ho musí celý pustit. A normálně mi dělá výpisky, ze kterých já pak jako to dám nějak dohromady, no. Ale z tohoto dílu teda... Pojďme si říct, že to dělá Martin, prostě. Děkujeme, Martina. Ale- Myslím, že se Děkujeme. zaslouží potlesk. Děkujeme. Ale já jsem to teďka někde čet, protože jsem na to někde na Spotify jsem na to narazil. A je to hezky, je to vlastně i vtipný ty popisky, takže Martine, jsi dobrý. Takže Ne, ale ještě- to fakt píšu já. Já vím. No nic, mohli bychom Já tě zlobím tady... moc dneska, a víš. víš, já ironii nechápu, tak... Ona- já Pupínka, nechápu oni to musíš ironii, pak já nechápu vysvětlit. ironii, já na to nemám v hlavě buňky prostě, nevím, se mi Ale to ty tam ji nechápeš nezrodilo. jenom v ten očekávaný okamžik. Ne, Nikdy ona, dojde. ona ji umí použít a pak ti ji i ráda vysvětlí. No to je super, u nebo, ironie. a nebo dělám. Byla to ironie, že jo? Jo, No. přesvědčíš se. Nebo ti řekne prostě for, který je plně bydotek, jakoby fakt Ne, ani všem. nedotečen. No víš jak, ale ještě ti ho jako 3krát vysvětlí, kdyby náhodou to nepochopil. Takže i u sledování filmu, když tam je nějaký neúplně zřetelný for, tak to všem okolo vysvětlíš. Koukali Jo. jsme tady na zrádce. A nebo Denisa nezavře pusu a řekne, a teď už fakt ticho. Ale je to nenormální a jede dál, ty vole. Ale vy ostatní držte huby, no. Ale ne, já si to začnu sama sobě vysvětlovat. A říkáme A taky, říkáš to jo, nahlas. takhle, Ne, jakože on tam nahlas. přišel a potom, jo, aha. tak to je vtipný, no. Ale já bych chtěla, aby Dominik nám řekl, jak si připravují vždycky ten díl, protože já, co jsem měla... Už asi musí jet, koukám. Denisa, Dominik. To znáte, to je super hra. Ale protože mě třeba kamarádka, co dělala na City, to jste vlastně vy. Ano, my jsme byli To bylo celoplošní, City. ale v Praze je to City. Potom se to málo lidí ví, od 6 do 9 my jsme byli celoplocha až po Ostravu, Zlín, Asii a potom od 9 hodin to už bylo City, Faktor, Orion, Hydradio Zlín, Brno. Aha. Ale City vlastně, pokud jsi tady to ladila, No já jsem právě měla pocit, že mi to v autě na tom displeji někdy... Právě ladíte. na tom City. na displeji mi to právě někdy ukazovalo Hit Radio a někdy City. Je to ne je možný? dobrý, když přejíždíš, třeba přes co? Jdu na sever a jdu na jih. A jdu najít celou republiku, tak vlastně to ráno slyšíš všude stejně a mění se ti ty rádia. Takže jsi Jo, slyšela nás. a pak se ti děje občas takový to, že jedeš přesně někam a že ti to jako jede chvilku a pak ta samá písnička s chvilkovým zpožděním. Jo. To je to ono taky? Nebo to je něco Ne, jiného? prostě... Víte, o čem mluvím? Ne, ale... No a pak Oni- se ti to oni- zase, oni a pak ti to vysílali- zase spadne zpátky ta písnička do toho času a pak zase o 10 A vteřin Dominik to později. myslel a tak, takhle že ti to oni lítá. v to ráno vysílali pro všechny ty rádia, který se pak dělili, že... Na ty regionální. Na ty regionální, takže vysílali z těch regionálních studií i. Ale museli jsme se tvářit, že jsme všude zdejší, takže tam Jo. hořelo Národní divadlo a já jsem řekl, to je krás. Moravskoslezské Národní divadlo, jo, že jsi musel. No ale takže mi říkala, že vlastně tak jak si takový ty keci mezi písničkama, že jo, tak si, Ty vstupy. My tomu si říkáme klidně vstupy. takže si připraví. Já jsem normálně nevěděla. A teď keci mezi písničkama. Takže si připravovala tak, že si prostě Vidíte u dalších keců mezi cestou písničkama. A jsme zpátky v kecích mezi písničkama. Že si cestou do rádia koupila časopis. A co tam jako bylo, tak právě, a tady nám radí psycholog a teď prostě, a toto léto se bude nosit žlutá, a že tam prostě jela jako, víš, jakoby tyhle ty témata, co furt jako vymýšlet, nebo to máš i, že fakt musíš jako číst noviny a takhle, a že si jako ráno jste si vždycky sedli. No nesmí to a řekli působit, že jste jsi si teď o strašně čem. ten jako fundovaný čtenář, který všechno ví a teď vám to jdu ráno říct, ale mít tu úroveň jako posluchačstvo, jako být na ty úrovni jenom trošičku edukovanější v nějakém směru, že to dovysvětlíš lidskou řečí těm lidem. Ale ten Něco zpravodajský jako ty servis... afory. Tak. Třeba tam je o půl a v celou vždycky zpravodajský servis, takže ty zprávy tam máš pokrytý. My to ráno ještě specificky v tom, že jde hlavně o to pobavit, nejde tam o to předat, Nastartovat ten den. no nastartovat ten mluvit. pozitivní den. Já řeknu jenom jedno. Ale má třeba- pravdu. Já si dělám Má pravdu. Já si dělám srandu, Děkuju. protože sama do toho skáču. Děkuju. Zkrátka, ano. Ne, na Nech ho to laskavě domluvit, jo? Čekal jsem ti. Funguje to tam, je to dobrý. Jenom Čekal jsem, až ale ten jakože, nadhozený- já chápu, že prostě ty jsi řekla jako obecně, ale jakoby o čem to je, že
třeba když je 5. prosince, tak je jasný, že se budete bavit o Mikuláši, ale když máte nějaký random den, tak když si řeknete, jako, že ty víš taky to hlavní téma, co se třeba line. To umění moderátorské v rádiu je právě každý den brát jako originál, protože každý den se něco řeší, i když to není zrovna Štědrý den, není to Silvestr nebo Velikonoce, ale každý den je něčím specifický. To je taková základní rada, co nám dal šéf a každý se na to myslel, že pokud si ten vstup pustíš za půl roku, tak bys měl věc, kterýho nebyl, a ne tím, nebo aspoň v období, v jakém měsíci to bylo. Nemělo by to být univerzální, že řekneš, dobré ráno, tak jsme se probudili do práce, všichni teď jsme na cestě, ale už nějakou emocí, kterou teď všichni sdílejí, což na tu republiku je těžší vztáhnout, než jenom v regionu, protože když nasněžilo v Praze, tak v Ostravě ne. A zase tam jo. Nemůžeš jenom o to počasí se opírat, třeba ráno škrábeme auta všichni, protože ve Zlíně prd neví. Takže neví, co je sníh. Proč škrábujeme auta? Tady je ráno 15. No, takže najít v tom dnu nějaký talk about se to prostě jmenuje. Hledat talk abouty, to, co ta společnost řeší, takový, když v kuchynce v práci někoho potkáš u kávovaru, první téma small talku, který nadhodíš. Akorát nevést v rádiu small talk. Jak se máš? A nebo slyšela jsi o tom... Super kolegyně. Jo, dobrý, co ty, taky, tak čau. To je asi jako u nás co Vánoce. Asi přesně Vánoce. Myslím, že Vánoce budeme točit hodně dlouho. Dokud nepřijdou Velikonoce, si myslím. Bych to takhle jako viděla. Ale měl jsi někdy takový ten den, jakože že jste fakt prostě tahal z paty, že jsi prostě jako nevěděl, že jste jako nevěděli. To je strašně těžký, ne? Když je prostě jako taky máš někdy, že se ti dobře baví, prostě se ti dobře povídá a někdy fakt jako je to... Musím říct, že jak se člověk do toho zacíklí a je to fakt od pondělí do pátku, tak je to čím dál tím snazší. A po roce to bylo snazší a po 2 letech úplně brnkačka. Že jsem tu přípravu měl za 10 minut. Jak to furt opakuješ a jak si prožiješ ten první zahradníkův rok, jak se říká, tak se to sice opakuje, ale už na to jdeš chytřej, jdeš na to jinak. A asi nejtěžší byl ten první rok paradoxně. Třeba... To si fakt jezdil prostě víceméně vystresovaný, jako co já tam dneska, na co bych to tak jako mohl... No my jsme dobře namixovaní s Káťou, že jí zajímají úplně jiné věci než mě, jak jsme ty protiklady, které přinesou to svoje do toho vysílání, tak když já jsem nevěděl, tak ona věděla, co teď bude za vstup a tak jsme se namixovali zajímavě. Ale Káťa je podle mě jako skvělý partner teda jako je? Na tohle. Je výborná. Jo, tak to jsem chtěl říct jenom. Protože je hodně dvojic, které jsou stejné. Jak povahově, tak zájmy a vší. Právě, a já jsem právě jezdil Den s Novou v létě teďka a mělo to různý moderátory. Já jsem byl asi na 6 akcích, nebo to je jedno na kolika. A prostě někde, nechci jmenovat ty dvojce, ale prostě někde moderovali lidi, u kterých prostě to funguje, ale fakt strašně, třeba jako mezi váma. A když jsme spolu dělali rozhovor, tak my jsme spolu keceli 20 minut a já měl pocit, že to jsou prostě 3 minuty a z režie už na nás ty vole, už jako skončete. A pak byla dvojice, kde to prostě fakt taháš z paty. Jo, teď prostě se tě ten moderátor nebo ta moderátorka zeptá na nějakou větu. No a Martine, tohle a teď se otočí vlastně, protože je to úplně jakoby... Prostě položí tu otázku a řekni to. Ale ne, mě i to třeba nezajímá. nepříjemný, když máš takový to, jako že ti řeknou tu tam otázku ta chemie, a okamžitě se začnou dívat jako a čistí, co se tě zeptá jako další otázku. Víš se, taky no, to, takový ten pocit, automat že a prostě jako, a teď se mi právě stalo u jednoho člověka, že prostě položí tu otázku a fakt se otočí zády. A vy to řekněte lidem, mě to nezajímá. To je super. Kámo, ty teda... Dobrý, děkuju. Já to chápu u politických rozhovorů, kdy potřebuješ ty exaktní informace, Jasný, ale ne. To je něco jiného, ale jsme prostě na party, na akci, kterou jsme na party, tak ty otázky, frére. Mě nachystaný. No tak se bavíme a teď se známe i s těma lidma, víš, tak jako... Já bych to bral ten rozhovor jako pokec prostě. No. Ale to ty si taky někde říkal, že občas se ti stává, že potkáváš přesně ty moderátory, u kterých cítíš to řemeslo, nebo to, že tam prostě jako jedou jako na automat, tu moderačinu. Ajaj. Pojďme zůstat u toho řemesla asi. Toho řemesla. A někdy je to takový prostě jako přátelský pokec prostě. No a to mě baví mnohem prostě víc, ale no to tak podle každýho, mě... i ty diváky lomeno posluchače, že jo? Vždycky. Ještě jednou? Diváky lomeno posluchače. No záleží, jestli to je třeba pro noviny, abych se zastal novinářů, jak jsem 5 let dělal novináře. Pěkně, Pojďte k sobě. Nešaj na mě.
Jak jsem byl 5 let novinář, tak tam vím, že jsem potřeboval jasně perex, titulek a nějaký věci a když jsem někoho viděl poprvé, tak jsem měl připraveno. Co potřeboval? 5 otázek. Perex, to je takový to pod titulkem. Martin se tam nepojde. Už se potí. Bože. Už to je špatný. Tak jsem Můžu si potřeboval zeptat, jak je na tom to pivo? zodpovědět ty otázky. Zodpovíďte mi ty otázky, prosím. Slečno, prosím vás. Ty otázky jsem měl formulovaný tak, aby se z toho dal napsat článek. Samozřejmě je nezdvořilý a teď to zažívám občas z druhé strany, že vidím, jak tam přijde s telefonem slečna, s mikrofonem a zeptá se mě na něco a potom to zase teď No to je vidím z druhé přesně to, strany, no. O čem jsem mluvila. Ale no. jsem mám pochopení z té druhé strany, jasně, že to potřebuje pro krátký článek, že má zadání od editora, aby přesně tohle měla zodpovězeno. Ještě navíc nejseš asi jenom ty. Musí těch rozhovorů No, dělat jako 10. spoustu, takže ono jako... Ale taky mě to teda jako zase na druhou stranu někdy klobouk dolů, že mě jako překvapí, že jsme prostě na akci, kde je spousta lidí a že když je to prostě už nějaký moderátor nebo redaktor, nikdy nevím, jaký je mezi tím rozdíl. Co to Počkej, dělá, moderátor a redaktor vím. Redaktor a novina. To je docela zásadní. Zkus uvést. Redaktor Leoš Mareš. Ale ne, že Ona jako, dnes! že vždycky ví, na co se mě zeptat a že ví i nějaké jako věci z mýho života. Že Redaktoři? no, nebo prostě ty lidi, co se mnou dělají ty rozhovory, co jim říká, jak se říká. Takže mě jako... Redaktor Libor Bouček, děkuje. Break! Ne, já vím, jak to ale myslíš, tak, ale No, tak to že- si myslím, že ale to je jako stejný i moderátor, i redaktor, prostě když s tebou dělá rozhovor, tak by asi o to by něco mohl vědět, že jo? No. A pak jsou aby to někdy... právě nebylo A tak, pak jsou hele. někdy přesně tyhle ty mladý holky, co se mě zeptají a jak se vám něco líbilo, ani neví, že se to opakuje každý rok. Víš, prostě takový No, jako jasně. úplně Ale já jsem to základní, ani neví, kde já je. jsem to myslel spíš jako, někdo mi mluvil o tom, že to s tou Káťou jakoby fungovalo, že si střídali třeba ty vstupy, nebo jak se doplňovali, tak to právě, že to mě baví, že když to z toho je znát, že to jako, že se to chemicky jako potká, víš? Ta A vás dvojice. nějak jako... Protože on je pak strašně znát z těch dvojic, který jakoby jsou nekompatibilní prostě. A vás nějak dávali dohromady, vás nějak No jako právě uměle a sám slaďovali? čumím, málo kdy se to stává, že i v dnešní době můžeš udělat novou dvojici ze 2 absolutně lidí, kteří se neznají, kromě toho, že na takhle Instagramu hezky jsme se přirozeně. viděli a tak si to sedne. A Že jste zrovna to my jsme nějakým byli tam... castingu byli? Nebo? Jo, oni vybírali novou dvojici po Johanovi s Ondrou, který šli do snídaně s novou, tak vybírali novou dvojici a nás fakt dali úplně, sáhli do zásob, do fundusu Fine Rádia, protože já jsem tam neměl vysílací čas v tu dobu a jí vylovili, že jo, ze světa herectví a influencerství. Jo. A teď jsme se protli a fakt to fungovalo, byl ten zázrak na první, co jsme měli, nějaký jo. pilotní To je díl, fakt tak na skvělý. poprvé jsme si sedli a to jsme spolu poprvé mluvili a měli u toho zapnutý mikrofony. A sedlo si to. Takhle, jo. Samozřejmě z dnešního pohledu to jako ty 3 roky jsme na sobě zapracovali, tak z dnešního pohledu se nám to zdá blbý, ale na tom měřítku, že jsme se viděli poprvé, první vstupy to byly. Tak bude taky strašně o to, jako, jak se ty cítíš, že jo, u toho, že když jsi svázaný, co na tebe ten druhý jako člověk, jak na tebe působí, že jo. Slyšíme na sebe a to ani nemusíme jako mluvit, že tam ta telepatie funguje, že se na ní No, kolikrát to je ani skvělý. nepodívám, jestli chce položit otázku, ale tuším, protože třeba to je její téma, tak se ani neotáčím, jestli chce mluvit, ale vím, že to půjde na ní, tak já mlčím, potom zase Ale to je fakt skvělý, to je dobrý. to je super. a tak mít to tu má oporu být. hlavně, to se nám stalo při moderaci Palladia, 20 let nebo kolik slavili a teď tam mělo být vystoupení Laputika nebo nějaký cirkus a měli mít vystoupení na půl hodiny, přičemž zjistili, že ho mají na 10 minut a my jsme po nich měli mluvit půl hodiny. Takže už jsme měli 50 minut Ty vole. najednou stát na pódiu a o něčem mluvit. Něco říkejte. Zase ta věta. Ty vole, Ale my jsme já si 50 tohle minut. vůbec nevím představit. Jako, ale Něco počkej, říkej. 3 minuty, ale půl hodiny. No jo, no. No půl hodiny, měli jsme materiál na 10, ale k tomu 20, přibylo no. těch 20 minut, takže 50 minut máme rekord a nechtěli jsme vařit z vody, jako povídat blá, jenom že tady jsme v Paládu a furt opakovat informace, to se dá, ale my jsme si to vzali jako challenge, že dokážeme nezopakovat ani jednu informaci. A tak jak to vypadalo teda? O Teď čem těch jste 50, mluvili? tak jestli máte 50 minut, tak jsme tam přišli. No, jak každý den, od pondělí do pátku jsme byli v tom rádiu, tak nějaké historky, které tam vznikly, anebo situace byly nadčasové, takže jsme jenom vytáhli ze šuplíku a oba jsme mrkli, jo, tak teď 10 minut budeme se bavit o tomhle, co se stalo půl roku zpátky a už jsme si to přehazovali, jak v tom vstupu třeba. Protože vlastně my za tu hodinu ráno jsme mluvili 6 vstupů nebo 5 vstupů tam bylo. 5x3, takže 15krát jsme měli konverzaci na jiný téma. A vždycky si vzpomeneš každý den, že se něco stalo originálního, co můžeš použít jinde, tak to tam jenom někde máš uložený a vytáhneš to. Já na tohle třeba vůbec nemám jakoby paměť. Mě vždycky, když se někdo třeba zeptá na nějaký zážitky, jako
Z divadla, víš, nebo třeba tak něco představení. Veselé historky z natáčení. No, tak já si strašně málo pamatuju. To je Mám vždycky pocit, taky že to. se mi nic neděje. Jaký byl váš největší trapas ve vašem životě? Ty vole, teď prostě něco vytáhnout, prostě To ne. musíte mít připravený tyhle věci. Aspoň jednu u každý tyhle otázky, co zazní vždycky. Já si píšu teda hodně věcí. Tak jaký No, byl tvůj tak největší asi. trapas ve tvém životě? Počkej, já mám poznámku. Ježíš. No ale to nemůžu říct, teď mi to naskakuje. Fakt, že jo, ale to je hrozný. Tak to zkus nějak... Hele, Ne. kámoš vyprávěl, že se mu stalo jedno. jo. Ty Nedá ne, se to je to, jo. moc. Nedá se, tak nám to řekneš potom po vysílání. Martin, nevypínej ty mikrofony. Hele, Káťu, to musel asi dost mrzet, že jsi skončil, viď? Tak bylo to ne ze dne na den, i když to bylo docela rychle, pro posluchače určitě. Pořád máme tu snídani naštěstí v pátek. Vím, takže ty musela, ale jako přemlouvala tě třeba, ať to... Ne, tak ona asi věděla v té fázi, že už to nejde. A Káťa je dost jako v tomhle tom taky, jak je empatická, ona je hrozně jako vyspělá, nebo jak to Jako mám říct, věděla, jako, že už by byl nešťastný. Takhle. No. A jak jsme Ani kamarádi, nechtěla být sobecká. fakt máme 2 vztahy spolu, že máme ten pracovní a osobní a u nějaký dvojce moderátorský skončí ten osobní vztah a už jenom ten pracovní a furt můžou na stage být jako super, furt jim to může fungovat. Já jsem tomu nikdy nevěřil, ale dokážu si, nedej bože, kdyby s Káťou jako kamarádi jsme se dostali do nějaký takže furt budeme stejně fungovat dobře Jo. moderátorsky. Že Já mám Káťu fakt strašně rád, no. Já jsem to poznal, já taky. Ale tohle to máš pravdu, to si jako taky neumím úplně představit. Naštěstí se mi to nikdy nestalo, ale taky jsem měla jako kolegy, co spolu hráli, byli v angažmá v divadle a ta herečka tomu herci prodala chatu a ten něco se tam stalo s kotlem, nebo co on jí žaloval a byli prostě spolu chodili jako Ty jo. tahanice na soudo a večer spolu museli hrát. Ty No. bláho. Tak ono stačí Prostě po někdy rozchodu musíš spolu tyhle, hrát, ty, že jo, třeba. jako ono se to už od damu říká, že všechny herecké hodiny, že prostě všechny osobní problémy, všechny vztahové věci nechávajte za dveřma a tady fakt jenom čistě jdeme po té práci, ale Tak furt jsme jenom lidi Ale a častokrát no. to nejde, že jo. no, vůbec si to nevím představit, no, tak snad se nám to nebude nikdy nikoho týkat. Asi je to potom Tak jo, opatrnější, už mám to protože sebou. třeba ten náš vztah moderátorský je o tom, že já si s ní často udělám srandu v tomhle, ona ze mě a samozřejmě, kdyby jsme byli, a což jsme byli několikrát rozhádaní, tak to jde stuha, protože teď se to může prolnout, že jo. Já si to nepředstavuji takým tím jako... Jo, a teď se to dostane do toho, ale tou Dneska je, zkušeností vážení jsem posluchači, dneska je opravdu krásný den, sluníčko svítí, prosím. si podívej se. Chceš říct jako, že jsem tlustá? Tak, Všichni známe, jaké ženy dokážu být, až na mého partnera, ten tohle to nezná. Že jo, Martio? No, Tak tak vy tady jo. často cítíte vděčnost, že jo. Ano, my To je, cítíme to je vděčnost. něco jiného, to je taková bouř. Ne, to je takový naše to ticho před škádleníčko, bouří. taky to naše škádleníčko, že si vždycky říkáme. Já se každý ráno zbudím a cítím vděčnost. Když se podívám vedle sebe, já jsem tak vděčný za to, co mám vedle sebe. no, jsme taky vděční, byli kolikrát po ránu, ale to k tomu patří. Jo, přesně. Neměli jste i nějaké jako období, kdy jste se fakt jako nemohli cítit? Kdy jste To si už určitě jako ne. nějakou ponorku, tak když to je dennodenně. No, malovali jsme si na začátku, jak spolu po každém vysílání půjdeme na snídani, půjdeme spolu potom na večeři, o víkendu, v pátek, v sobotu někam Co na to posedět. tvoje žena? Tak pořád jsem většinu času s ní, tak v pohodě. Já mám 2 ženy, no. Tu pracovní a nebyl tam jako nikdy nějaký rozpor, ale to není ta otázka vlastně. No ne, jestli jste Jestli měli jsme někdy měli- nějakou ponorku, protože já ji teď třeba trošku mám, tak jako jestli se to vůbec dá dělat, dělám si stranu. No jako omezíte ten čas, když jste 3 hodiny denně spolu, tak omezíte ten čas, že byste chodili na kafe potom určitě. Jakože už jste si vlastně během té práce, ještě jak jste tam sami za sebe a říkáte si ty věci, co byste si řekli normálně na kafi. Třeba u toho divadla, když jste říkali, tak tam spolu mluví 2 role, že jo, tak si není no to jako jasně, pokec. No jasně. A u nás vlastně jo. No ale mně to právě přijde, že ten moderátor je víc, já třeba když jako cokoliv moderuju, tak vím, že tam jsem jako víceméně víc sama za sebe, i když je to furt nějaká jako nějaký typ role, ale než když hraješ normální roli, kdy jsi prostě. Ale když seš to víc ty, tak o to víc jsem prostě nervóznější, protože vím, že se na mě lidi nekoukají jako na tu roli, ale jako na Denisu Pfauserovou, až když prostě budu jakkoliv trapná, tak jsem trapná já, když cokoliv se prostě stane, budu si myslet, že jsem zábavná a co je.
Já jsem si odkašlal. Teďka naprosto vážně jsem si Tak to prostě bude na mých bedrech. A teď už někam jsem se chtěla dostat, sakra. No jdeš z kůží na trh, když jsi moderátorka, si tam sama za sebe, ty sama v sobě, asi to vnímáš teda podobně, a taky jako jsem tam v roli toho, ty nejlepší verze sama sebe, ty nejzábavější, nejextrovertnější, nejaktivnější, co furt jako musí na sebe táhnout pozornost, a přitom takovej třeba nejsem, 24 hodin denně, ale nejhorší, to říkala Eva Farná, co si o tobě pomyslí, takže si blbá, no. To je to nejhorší, co se může stát, nikdo neumře, nikomu se nic nestane. Tak no, ono jsou to vždycky přesně tyhle naše obavy, ale jak se říká, se nám děje, když nás nesužuje válka a nemoce, tak jde o no. Tak. Co ten toaleťák? No, včera jsem pro něj byl naposledy a musel jsem si tohle koupit ve večerce za 250, nebo kolik to stálo, protože moje Vietnamka je tak drahá, ale už se to nemůžu vydržet. Tam má nejdražší toaleťáky u Vietnamců. Jo, tam mají třeba, hele, jak máš takový ty potraviny z pytlíku, jo, který já teda většinou nejím, jo, ale to občas se stane, že teda jo. A jenom tak krajně. A tam prostě je svíčková v pytlíku. Co neviděl? To se prodává za opravdu. 195 korun. Tak to si zajdeš někam spíš. Jakoby to si koupíš v hospodě. V To lokále je si šílený, za no. 250. To je šílený. Takové to, když máš prostě občas tě připadne chuťovka, veď prostě taky krajně se to stává. A máš třeba slabost pro Kinder Cards, jo? Tak normálně v byle ty vole stojí 75, někdy 80, jak prostě to, tak tady stojí 150. Ty, tak musí tu přirážku, když to kupuje v normálním 150 obchodě. korun. A já Jo. si říkám, že to ještě furt někdo jako kupuje. No, Oni ale ale když hodně máš i chuť. tyhle ty sladkůstky a takhle, když jsi ožrali, že jo, tak to je úplně 150 korun, jasně, Jasné. beru baterii. Jenom! Jenom. I cigarety má o 20 dražší. Ale hodně tyhle ty jako takový ty dobrůdky, taky ty sladkůstky, ty šly strašně cenově nahoru. To jo, ale ona je opravdu, ona má všechno jakoby krát dva. Fakt všechno. A ještě Tam- to je prošlý. No, přesně, tam si koupíš ty kinder čokoládky, ty vole, který stojí kilo, normálně stojí 30. Jsou A šedý. jsou úplně šedý. A chutná jak polská čokoláda. Ale ono to často zjistíš až doma, když tu čokoládu Až když to strčíš otevřeš, do huby, jo. no. Ne to, že je to šedý, taky to ona snad to je jako, že to se rozteklo, znovu to No, se nějak se říká, že to bylo stůlo, na nebo sluníčku, něco co. takového. No. Nebo Vždycky něco máma říkala, že to takového, bylo na no. sluníčku. No, tak to většinou si To je zjistíš až největší doma, no. prostě ty vole úplně zklamání. No tak jako dokud máme takovýhle starosti, tak je to výborný. Já vím, no. Takže tak. No tak jo, hele, myslím, že už jsme docela dlouhý. Já myslím, že Díky. máme třeba 2 hodiny, ne? Nikdo nikdy neřekl. Všechno jednou poprvé. Proto jsem si sem šel. Tak si to tady dostal. No tak jo, tak jdem A ty, čo? dobrý, neníš. Ne, flíčky. Nejsou. Flíčky necháváš Já nechám po z té sobě. boule. Jenom ty. Tak jdem, čemu jsme moc rádi, že jsi tady za náma přišel. Doufám, že to nebylo naposledy. Já teda taky. Já taky doufám. Protože nás to s tebou hrozně bavilo a já Mluv vždycky... za sebe. On se trápil. Martin trošku žádlil. Ale protože většinou je tady holka, takže nemá přirozenou konkurenci. Ne, ale... Ježíš, to jsem nežádl. já jsem Že je tady holka. Ale já hlavně já jsem tamhle... třeba žádl spíš na to, že jsi se s ním bavila víc než já. já myslím, než se mnou. Maximálně. No, to Tak mě dobrý, jedno. tak příště to S můžeme Tebe mám otočit. pořád. Každopádně já vždycky tak po očku koukám na Martina, protože to je takovej, i bych řekla, jednak nejupřímnější a jednak jako jak to říct? Objektivnější. Tak, Třeba? náš divák a Martin se bavil, takže já doufám, že... On koukal na telefon. On koukal, jak jsem On poznal, že tam má to... sjížděl tvoje reelska totiž. On si říkal, kdo on to je, ty vole, on mě někoho připomíná. Ale Vršovský. mám pocit, že měl jinou barvu vlasů teda, ale... takže si sjížděl tvoje reelska a... Já jsem byl nasvícený hezky. A nalakovaný hlavně, což bude geniálně, jo, takže všechno Tím pořád. Arsov. No. To se pochlubím doma. Máme další Máš pepečko. Co ještě ale já prodáme? od něj ještě nemám vůbec nic. Ne, my Já takhle- od my něj takhle opravdu sbíráme ty nemám ještě sponzory, vůbec že jo? nic. Od Tomáše Arsova nemám vůbec Já. nic. Ale Nic. na co Tomáše Arsova, když můžeš do DMK? To je moje spolupráce. Počkej, tam je on Zde taky. jsem člověkem. Zde nakupuji. nakupuji. Každý z nás Každý měl si dá svůj. snad měl ty vole spolupráci, to taky jsem jednou měl. Ale i tam zakoupíš Tomáše Arsova. Ano. No vidíš to, no. A kdyby ti cestou vyhládlo, mixit do kapsy, jako A kdyby si náhodou měl žízeň, stačí si na cestu udělat Watersboro. počkej. Nebo kdyby si snad měl... To je zero, já to...
Nebo kdyby si snad Chutná měl... jako pravá s cukrem. kdyby si Vůbec snad měla- nepoznáte rozdíl. Kdyby si snad měla chuť na kousek alkoholu, stačí zajít do IPy pro vaječňák. Jsme dlouhý, tak Domčo, tak my tě asi Ale necháme nás zase chytla slina, se no. rozloučit. No, takhle to vždycky Jsem bývá. Michal Dlouhý, Vladimír Dlouhý. A Dominik Dominik Fero. Dominik Fero z Orlové. Vážení přátelé, my děkujeme, že jste nás poslouchali až doteď. My teda doufáme, že nejste na sračku. A Nebo doufáme, že jste. radši vlastně, jo. A doufáme, že si pustíte 13. díl, který Vyjde. Bude šťastný. snad nebude smolný, tak bude šťastný. Který Ne, vyjde, to je nevíme, kdy šťastná vyjde. 13. Dobrý, už to Musíme to pojďme ukončit. manifestovat, Mějte jo, se krásně. prostě. 3, 2, 1. Nasano. A- Zatím nevíme.